Valverde je ten, který toho člověka fyzicky napadl a tu situaci nezvládl. Decid, bude trpět Valverde, bude trpět Real Madrid. Chápe, že to prostě... jo, Ale kámo Barça nebude jediná, může ho chtít Real, který nemá pravý obeka, že jo. Potenciálně ho může chtít i Bayern. Ví, že těch, Stále těch, to kubu, hráč, podle... který prostě ani nehrává pravidelně v tom United. No jako hraje dost pravidelně. Kam, protože v těch top klubech jako mají kilo skoro každý, A Rabiot s jeho jménem a s jeho egem a s jeho mámou ti nebude hrát za 100 tisíc. Veď jsou hrdosti být Parížanom a členom péže. On to tam Kam povedal. Sorry, ale když jako trochu přemýšlíš, tak první tvoje otázka je, na co je tenhle rozhovor? Mm. Jako kámo, jeho marketingový tým by okamžitě měl zavolat Ezilovi a všechny by je měl vyhodit. Mm. Jsou úplně neschopní idioti všichni, co dělají PR Mbappého. A hlavně mě jde o to, že je tam Enkunku furt, který má přijít a uh, otázka, jak se vyřeší situace s Mountem. No. Já jsem teda si napadl, že se gem Jako já nevím, kámo, já bych, si asi, já bych to asi udělal takhle, že já bych si prostě vybral buď Mounta nebo Felixe. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velko a Prážá. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, kromě toho, že jsi se vrátil z dovolený a byl si pozdravit Ronalda na Madejře. Si. Sí. <laughs> na Hero Hero se pozrieme na dozvěděla prestupových špekulací a nejasností, co týká kontraktov. Máme tu nějaké posily pre Liverpool, máme tu posily pre United, máme tu situáciu okolo Rabiota. Jednoducho prestupové špekulácie budú nosnou témou uh, Hero Hero. Takže to bude na pánovi Hero, ako hovoríš ty, najlepšia futbalová stránka v východnej Európe. Ja ti to Yes, yes, yes. Přesně tak, přesně tak. A zároveň tam budou otázky i od lidí z Discordu, kde yes. tam vždycky tak na závěr máme, že dáváme nějaké otázky z Discordu. Takže jednak to tady kluci poslouchají live. A zároveň potom na konci máme nějakou diskuzi nebo respektive odpovídáme i online na ty otázky, jak jste zvykli, že herohero.co lomeno fotbal netradičně. Připojte se k nám. Uh, budeme rádi, když překonáme hranici 300 odběratelů, to by bylo velmi magické. Aha, a tak, takže, takže tak, a velko, co budeme probírat na YouTube? Na YouTube se teda pozrieme na Ligu Maestro, která se vlastně dneska začíná hrať. Máme před sebou teda čtvrtfinále, velké zápasy, dneska Byron City, mimochodem ještě... Byron City budeme i streamovat. Jo, to jsem se chtěl říct. že vy co to slyšíte na YouTube, tak už je asi pozdě. Nebo já ja nevím, no, kdy to vyjde na YouTube, asi ve středu, ne? V útorok o 5. Čiže ak jste mezi těmi prvními poslucháčmi, tak víte, že dneska streamujeme. Yes, takže dneska večer budeme streamovat zápas City Bayern na Discordu pro, pro Hero komunitu. Takže... Presně, tak. No a teda Liga majstrov, pozrieme se na situaci v Chelsea, tam to je velmi, velmi zajímavé, co se udělalo čiže to jsou také dve na, také tie hlavné témy, Liga majstrov, nejaké a aktuálna forma, potom ta Chelsea a situácia, situácia. v nej. Máme tu aj uh, United, máme tu aj uh, Premier League a vlastně Liverpool arz, uh, remizoval s Arsenalom, čiže celkovo situácia v boji o titul bude to poriadne poriadne, poriadne zajímavé. Plus ako bonus téma s názvom Mbappé odpálil mediálnou bombu. No tak to bude zase hukot. Ty piču. ok, tak jo, tak začínáme tématem číslo jedna, protože je, jaký? Liga mistrů, neboli Liga mistrů. Ne, protože je první. Aha, ok. Uh, <laughs> ještě, jsem, no, to je, ještě jsem se zeptal, jaký? Každopádně, uh, začínáme teda zápasem City-Bayern. Uh, yep. Což je asi, nebo ne asi, ale určitě největší šlágr toho čtvrtfinále celého. Určitě ano. City ty hrá teda doma uh, proti Bayernu. Máme tu nějaké absencie, které jsou už dá se povedať asi i potvrdené. Keď se teda nič zmenilo, za Bayern teda bude absentovat klasický Lukas Hernández, do zranený, Neuer tiež dolobo zranený a taky Šupo Motín, který ktorý to teda nestihol a nebude hrať. Komando stihol, čiže ten nastúpi. City samozřejmě dlhodobou out je teda Benjamin Mendy, ten už nikoho nezaujíma, ale chýba aj Phil Foden. Takže to jsou nějaké absencie. City, Bayern, Luki, čo do tohoto zápasu? Já jsem na to mega zvědavej. Uh, fa Favorit je asi City, já to budu přát spíš Bayernu. Každopádně jsem, jsem zvědavej spíš jakým stylem do toho vletí jako Bayern, jestli budu se snažit ze City bojovat o nějakou kontrolu míče, Mm. A nebo jestli naopak využijou toho, že OK, nechme si ty míče a pojďme je zničit z protiútoku. Na to jsem fakt zvedavý, na to jsem hodně zvedavý. A na ten průběh upřímně si netroufám ne, moc typovat. Ale spíš si myslím, že by byla lepší taktika pro Bern, nechat mít City a útočit spíš z protiútoku, nebo hrozit z protiútoku. Myslíš? Mm -hmm. Takhle, za mě jsou jako dvě verze. Jedna věc, hrozit z protiútoku, a druhá věc, jako přepínat mezi vysokým pressingem, že City často ztrácí míče při vysokém pressingu, soupeře tak prostě střídat jako vysoký pressing, ale když ti nevíde ten vysoký pressing úplně nahoře, tak je za mě proti City lepší se stáhnout. Víš, že když oni překonají tu první linii, tak už to pak nehrotit, Že ty, když získáš ten míč, tak už nemáš takovou výhodu. Ale, ale když ten míč získáš v té první linii toho pressingu, tak uh, se můžeš dostat prakticky automaticky do velké šance. Mm. Takže to je podle mě takový jako ideální recept na City. Presovat je vysoko, ale v momentě jako přepínat. Že o, část zápasu je presovat vysoko, část zápasu se stáhnout a, a, zároveň i šetřit cíly a ničit je z protivtuku. Ale jednou za čas prostě tam pustit ten vysoký pressing, který je překvapí a oni občas v tom chybují. Já mám trošku problém s tím, že vlastně, co je ideální taktika proti aktuálnemu mm -hmm. aktuálnému Erlingovi Haalandovi. To se přiznám, protože víme, že Erling Haaland do rozbehnuté obrany, do toho protiútoku, ak dostane loptu, tak jeho jednoducho nechytí nikto ani ho nikto nezbúrá. A může tam být výborně hrající Delikt, může tam být Upamecano, ktokoľvek na světě. Nikto ho nechytí. Uh -huh. A Haalandovi to sedí. Ale na druhé strane, keď to vlastně zatiahneš, tak Haland v 16. je prostě totálně zvěra. Uh -huh. Čiže v tomto tak mám taký otáznik respektive takový, že čo je vlastně lepší, že Hrát futbol proti tomu Haalandovi alebo nehrát futbol proti Haalandovi. Víme, že si ty malo obdobě, kdy se trápilo a nevedelo nájsť toho Haalanda a nedali žádnou prienikovou prihrávku ani niečo. Teraz zase Haaland váli, mám tu štatistiku. Dal 10 gólov v posledných troch zápasoch a na tu minutáž to vychádza gól každých 20 minut. 5 hmm. gólov proti Lipsku za 63 minut, 3 góly proti Barnley za 63 minut a 2 góly proti Southamptonu za 69 minut. To jsou obdivuhodné čísla. A to, vlastně všetky goly byly z 16, aby som doplnil. Takže teraz mm. taká otázka na mě, že jako Bayern obrana celkom fajn. Uh, Delicht, Ligt, uh, Upamecano, možno to dají i na trojicu. To jsem zvedavý, že se k tomu postaví Tuchel. Mm -hmm. Ale že čo je vlastně lepší pro tomu Haalandoviči snaží se ho izolovat vlastně už na začátku a fakt hrať futbal. Alebo brání, protože no, ta obrana bude to mít extrémně náročné. Bude, bude, ale z mýho pohledu určitě je rozumnější to hrát stylem ze zatažnější obrany, protože tam má prostě Erling bude tam mít málo místa a když jakoby zmenšíš prostor mezi obranou a zálohou, to znamená, že kým s Godeckou budou blíž stoperům než obvykle, tak si myslím, že tohle by mohla být jako taktika, no. Prostě mít tam co nejmí prostoru mezi těma linijema. Mhm. Což je samozřejmě neznamená, úplně, že, že Haaland nedá gól, To samozřejmě může dát gól tak i tak, jo? To, ale, no, ale myslím si, že je to nejrozumější, co můžeš udělat proti, proti City a obecně i proti Haalandovi. Mm. Mm. Je to taky klíčový prostě, že obrana Bayern versus Haaland. Já nechci mm. nějak podceňovat hráčů City, víme, že Mahrez dokáže něco vykůzlit, víme, že Grealish má obdivuhodnou formu od majstrovství světa a fakt je fantastický a Vím, že teraz to vyzmie tak trošku komicky, ale z posledných dvoch zápasů má 2 plus 2. Čo mm -hmm. je v podstate možno tretí, na čo urobil za minulú sezónu v City celkovo. Mm -hmm. uh, takže určitě bude hrozit Grealish, Kevin vie zahroziť, ale prostě priorita je odstaviť toho Haalanda. No a to bude extrémně náročné, či už pre Delichta, Upamekana, Powarda, nech tam to kdokoliv. A co čo sa týka tohto ešte poňatia hry, ako jsme rozprávali, tak jsem vedavý, že čo zvolí Tuchel protože Tuchel vlastně mm -hmm. v té sezóně Chelsea, on hrál vlastně dobrý fotbal. Mm -hmm. uh, Víme, že i ten Real vtedy prehrál a celkovo byl, akože hráli dobře ta Chelsea tu první polovici pod Tuchelom, ale v finále prostě bylo odbetonované. To to můžeme možeme -hmm. povědat City. A vlastně ty zápasy před Tuchel žádl proti City s tou Chelsea s takou defenzivnější taktikou, mm -hmm. tak jsem zvedavý, že či to nepojme právě i on takto teraz, že jemu to vykázalo. Já ja si, ja si myslím, že jo. A, a upřímně mi to i dávalo největší smysl. A toto myslíš, že poberie podle těba fanoušik Bayernu Mníchov? Představ si Pobrém. Typického fanoušika Bayernu, představ si Štěpána, mm -hmm. a vidí Bayern Mníchov bránit proti City. Já si myslím, že v momentě, když postoupí, tak to zkousnou. V momentě, když vypadnou, tak to bude obrovská kritika. To je jakože, to si myslím, že... No minimálně doma budu očekávat, že prostě Bayern bude dominantní. To vždycky očekávají. No jasně, a to já si nemyslím, že Bayern bude dominantní proti City ani v jednom zápase. Minimálně ne na míči, nevěřím tomu. Jakože můžou mít klidně Myslím, Že myslí, že Bayern prehraje na míči City v dvo dvoj zápase? No nepřehraje na míči. No, že Bayern mě prehraje, takže City prehraje Bayern, sorry. Určitě, určitě. Jako mm. určitě Bayern nebude mít v ani jednom zápase větší držení míče. Mm. Jako jestli jo, tak to by mě hodně šokovalo. Mm. Nemyslím si to, no. A samozřejmě Typule. to může být i taktika Guardiola, jo. Třeba Guardiola. Uh, taky už jsme viděli, že si ty občas jako lívlo ten míč, že tolik nepresovali a nechali ten druhý tým trochu hrát a byla to, byla to jako taktika, ale dělej to hodně málo, no. Uhum. já si, myslím, něčím? Já si myslím, že překvapí uh, primárně své hráče něčím, no, že že sám sebe něčím zase šokuje. Jinak teďka si četl, co co říkal Guardiola o Volkrovi? Ne. Říkal o Volkrovi, nebo mluvil o pozici pravýho uh, beka City. City, ale tu pozici, jakoby co hrál Cancelo vlevo, ten inverted fullback. Okay. A mluvil o tom, že Volker je výborný pravý obránce, že, že na čáře je jako jeden z nejlepších na světě, ale že nemá kvality, nebo ne kvality, ale že nemá prostě dispozice pro to, aby hrál toho inverted backa. Že prostě na to nemá a že to jako nevidí. A že nedokáže v těch prostorech operovat a správně se pohybovat. Okay. A, a říkal o Rico Luisovi, že on to dokáže, protože byl jako záložník. A že se tam dokáže jako velmi dobře pohybovat, ale že na tom, teď nevím, jestli řekl, že je mladý nebo že na tom není tak dobrý defenzivně, něco takového. A pak vždycky mm -hmm. jako je to dokáže, ale že, Volk, že Volker je lepší fotbalista než Luis, ale že Luis dokáže líp naplnit po taktické stránce to, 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 co on vlastně chce. Mm -hmm. Toto je to jenom okay. jako taková zajímavost, že jako takhle, to, co řekl, je pravda, o tom žádná, a docela mě to překvapilo, že to pustil ven, víš, že je to taková docela kritika na Volkera. A nebo tím chtěl naopak vybičovat Volkera k tomu, aby se v tom zlepšil, že jo? Já si, si myslím, že možnost. Volker v tomto směru se už nezlepší, v svém věku. Jako taky si spíš myslím, že Jednoducho, ne, ale... všichni víme, že uh, pamatáme si na ty legendárné uh, Volkerové centre. Velká to ten Hemu. Přesně to, to někdo to tam dával na Twitter, že, že, že si ty koupili beka za 60 milionů, který neumí centrovat. No jasné, ale vidíme, že, ako to, že v tom je to čaro toho, toho Guardiolu, že on doká, dokázal z toho Volkera urobiť svetového futbalistu. A nie, že Volker byl úplně že zlý back. To jakože hmm. akože nebol, ale jakože prostě, Volker Volkera centra, to nikdy niečo dohromady. No, to bylo hrozný, no. No, ale čo z neho urobili, jakože svetového hráča v podstatě? Minimalizoval no, ja tie o... nedostatky, maximalizoval no, jeho rýchlosť, defenzívne, nějaké čítanie hry, silu, hlavně v osobných súboch, to je neuveriteľné. Mm -hmm. Jo, souhlasím, prostě vytáhl z toho Volkera jako maximum a, a, a dneska je Volker top obránce, že jo. No, jako i za to ten byl dobrý, ale tady byl jako naprosto top obránce, no. A ale ty, Tak se tak ptám vlastně sám seba, že, že na koho to, že proč by to Guardiola v tomto případě na Bayern, jakože nějako speciálně menil? Lebo já ja vím, že Bayern je vynikající mužstvo, silné mužstvo, ale chýba tam nějaká individualita, kvůli které by podle mě. Nějakou zásadně mal menit něčo. Týmovost prostě je na straně Bayernu, to si myslím já. Ja. Hej, jakože výborné mužstvo celkovo, ale jakože pověř si, no ty vole, já ja nevím, ten Bayern hrá tak a tak, tak zmením něco. čak vlastně já nevím, jako Bayern hrá, čak hmm. po Tuchelom odohrali dva zápasy, vypadli z pohára a vyhrali proti Dortmundu, že ten Guardiola možná ani sám nevě, čo má upravit, lebo ani sám neví, jako Tuchel bude hrať. Uhum. Či? Jo, jako dává to smysl, co říkáš, no. Alebo se možno to pově takým štýlom, že no, ich já japerkvapik, lebo oni vědí, jako hrám. A pojďme to, to s týmto štýlom. Jo. To je taky dost možný, no. Je, jako já jsem no. sám zvedavý, že s čím Guardiola přijde, jak to bude vypadat. Tak poslední zápasy hraje Stones v záloze jakoby prakticky tu pozici Rodryho. Tak teda nastupil teda, so, Sorry, sorry, ne, ne, ne Rodriho, ale pozici o, kancela. Že, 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 vlastně Stones hraje pravý beka a stahuje se do prostřed. A vlevo je Ake, jako klasický. No. Já, já, si jako upřím, myslím, že, nebo ne upřím, to je spíš vidět, že to, že odešel kancelo ze City, nejvíc ze všech ublížil Volkrovi. Ale fakt hodně, jakože lidi, ono se o tom moc nemluví, ale Pozice Kancela byla hrozně důležitá pro Volkera, protože Kancel vlastně plnil tu kvardiolovskou stahu se do středu hřiště a jsem tam pro Rodryho A Volker mohl hrát tu pozici toho uh, prakticky třetího stopera. Mm. Jenomže v momentě, kdy Ake prostě tohle nezvládne... Tak on tam potřebuje někoho z pravý strany, ať už je to Rick Lewis, nebo je to Stones. Tak to jsou dva hráči, kteří se zvládnou stahovat do středu hřiště, jenomže tu bere tu pozici Vol Vol Volkera jako toho třetího stopera, protože tu pozici toho třetího stopera má Ake, plní Ake z levýho Beka, že jo. Jasné. Takže a mě hovořit o tom, že vlastně lávonohý uh, stoper je vlastně iba Ake a Laporte. Laporte jo. je Aki, je tam odchod ty zranění a nekonzistent, z no toho no. trápí. A tým pádom, když nemáš na ľavej straně toho uh, kvalitného uh, Takého hráče, jako je Cancelo, nevím, či se správně vyjadrujem, ale jednoducho toho ľavého obráncu mohl hrát kancel kvůli tomu, že mu absolutně nevadil hrát ze z nohu. Mm -hmm. Ale kdo jiný to zvládne hrát toho uh, inverted? No nikto. Tak to musí no, tým pádom tu ľavú obranu zalepit prostě aké, lebo je to ľavák a hra velmi dobré. A tím pádom někdo musí za toho invertit v tom Guardiolom systému a tím pádem to připadá i na tu pravou stranu. No jasně, a, tým a to, je, to, to je problém, no. A to je problém. Pre uh -huh. uh -huh. Jako teďka zpětně si myslím, že kdyby tam zůstal Zinčenko, tak za něj bude Guardiola hodně rád a hrál by. Určitě ano. Protože jako nikdo nečekal, ale není to věc, za kterou můžeme Guardiola nebo Stig kritizovat. Ne, to jsme očekávali, že Zinčenko přes, odjídě. Přesně a... Uh, nikdo nemohl čekat, že se kancel zblázní, že jo. Ale kámo, já bych si, ty já nevím, jako, jaký mají samozřejmě se sebou vztahy, ale já bych se fakt nedivil, kdyby se kancel vrátil a hrál příští rok City, protože za mě ho potřebují City. Oni budou muset já si muset myslím, těch... že si ty pohodě podávám Bekovi. Jo, ale kámo, oni budou muset hrozně moc věcí změnit, že jo? Protože ten kancelo právě to skvěle vyvažoval, že mohl hrát toho právě Beka Volker a teďka to bude prostě složitý s tím, že OK, to inverted Beka by hrál asi ten Rikolový rec do budoucna, ale co s Volkerem? To jako kvůli tomu odepíšou Volkera? Volker ti prostě nemůže hrát to inverted, že jo? No nemůže, to je jasné. Právě no. Tak podle mě už i naznačovalo to, že vlastně uh, si chcelo celo vletě kukureju. Mhm. Mm a otázka, má kukureja předpoklad na to, aby hrál on toho inverted? Alebo Já si myslím, že jo. S tým, alebo se jednoducho rátalo s tím, že kukureja pojde na toho ľavého stopéra a prostě, že Volker bude odpísaný. A že někdo z pravé strany bude hrát toho inverted. Ať to mohla být jakože... Jako o, teoreticky jo, ale mně právě Kukurea přijde, že on jako jeho domena určitě není bránění a mně právě přijde, <laughs> že spíš on by mohl hrát toho inverted. Jo. Že právě jako fotbalově mohl, na tom velmi dobře jako, ale to bránění určitě není jeho silná stránka, no. To jeho silná stránka, Iná, Jinak, zhodně, Píše, Rí Ríša tady píše do, do chatu na Discordu, že, že kancelo prý na posledním tréninku kopl míč do Guardioli, takže... Já si myslím, asi, že City taky... a Cancelo je zatvorená téma už asi jo, jako já si to, takhle, po té lidské stránce si to myslím taky, ale po té fotbalové stránce jim potom je kancelo hrozně chybí. No jasně, kancelo je v tomto vynimočný, tak Právě, no. to je, jako za mě ta poziciu, tu pozici toho inverted fullbacka, nezvládl nikto nikdy lepší jako kancelo. A viděli to, jsme vlastně, no. že už to hrál Filiblám, hrál to Alaba, hrál to Zinčenko, ale prostě kancelo to exceloval protože on tomu pridal neuveriteľnú aj tu ofenzívnu fázu. Akože tie centre, pasy, prehľad, to, to nemal nikto. To nemal nikto. To. A to mm -hmm. Filip Lám bol geniálny futbalista, akože nechcem ho kritizovať alebo niečo, ale mm -hmm. kancelo v, tom, v tejto kreativitě podľa mňa určitě pred Možná no, jako futbolová, určite pred Lámom. Možno futbalová, inteligencia možno, možno nie, pretože Lám bol inteligentný futbalista, čo sa týka ako myslím aj na ihrisku, ale samozrejme mimo něho. Ale co týká tej tý kreativity a těch pasov, asistencí. Mm. Brutál, brutál. Jako rač. dobrý point tady od Gia, že Guerreiro by mohl být zajímavá varianta z Dortmundu. Že to je levej back a Určitě on ano. jako často hrál i střed zálohy a střed ten si zálohy. myslím, že by mohl hodně fungovat na tom inverted backově, no. Ale už je to starší hráč. je já no, já no. Otázka je, jestli ho Guardiola bude chtít, no. A, a, a jako jeho brání je šílený, No. No. Ale zase na druhé straně, typologicky by tam seděl. Jo, typologicky zhodneme. by tam mega seděl. A no, jeho ofenzíva, víme, je, je těžší, ale ná, on dokáže dát strašně velké množstvo gólov. Aspoň v minulosti teda dokázal. No, jo, jo. Takže, a ak jak má být zdarma, tak proč ne? A možno to by to bylo také, že no tak máme tu toho Ricaliuvisa, tak vezmeme Gerrida zadarmo a uvidíme, co se bude dělat. No. Jo, jo souhlasím, dávalo by to smysl, no. Ale neprekvapilo by má skôr něčo, uh, to kvalitnější že prostě jdeme to urvat, dáme 50 milionů za beka a máme hotovo. No jasný. A Já bych strašně nechcel vidět uh, Trenta pod Pepom Guardiolom. Jo kam a teďka mimochodem hrál... Uh, teďka viděl jsi, ty jsi neviděl zápas Arsenal Liverpool, že jo? Ne, neviděl jsem. No a právě konečně poprvé hrál Trent in Inverted Fullbacka. Hmm. Poprvý poprvé hrál Norma. Jakože ten zápas za mě nebyl dobrý, Liverpool ho vůbec nedokázal využít ale poprvé jako jednoznačně bez diskuzí hrál toho inverted fullback a bylo to jasně vidět, že ho tam hrál. Ako on už Oni... tam mal, on už velakrát se tam pohyboval v těch priestoroch. No, to, to, jo, ale teďka bylo jasný taktický záměr, že on byl celý zápas v tom středu. Jako. Mm. Jakože za mě to nefungovalo, protože prostě Liverpool podle mě vůbec nevěděl, jak to má využít a v té rozehrávce ho vůbec nevyužili ale poprvé tam byla snaha, aby tam jako aktivně se pohyboval v tom prostředku a za mě tohle je největší cesta pro, pro Trenta, protože on v tomhle může být za mě nejlepší na světě. Jít hrát pod Guardiolu prostě. Jo. Jako Trent pod Guardiolu by za mě byl brutální hráč. Souhlasím. Jako na té na pozici to inverted fullback. Jako nemohl by mě, být úhle, asi takto horit jako hory, to si zase povedzme. No to ne, že to aj, jasný, Že i no. na tej pozici toho inverty prostě beka, jednoducho ty musíš bránit a musíš být pozíčne skvelý. ale co se týká uh, vyslovenie tej také myšlienky, kreativity, uh, technickosti, finální prihrávky, mm -hmm, mm -hmm. trend na Hálanda, že to by bylo bláznostvo. To je masakr, no, takže o trend by byl fakt výborný, ale byl by hrozně drahý a Liverpool nebude chtít prodat, že? No jasné, že dává zmysel. No, takže abychom se vrátili k tomu zápasu Bayern, Bayern City, tak očekáváme teda nějakou Guardiolovinu. <laughs> Otázka teda, jakou. A by si mal typnout? Mm, jako co? Výsledok zápasu. Nemusíme mm. jít do postupu, to budeme typovat další kolo, ale. Mm, kdo hraje doma? City. Mm, tak dám jedna jedna. No oh, a remíza prostě. je dávám 2 City. Takže myslím, že City vyhraje o víc jak o gól, jo? Jo. Tak to klidně jdu do, do sásky. Do jaké sásky? No, ne nevyhráju jako o dva City. <laughs> to je jen do sásky, to je jen ty prostě. No, ale tak za... Keď budeme do sásky, či City vyhra, alebo ne, tak tam idem do sásky. Ale nebudem se stávat, či to bych o dva góly, alebo jeden. Tak to bych asi stejně dal, šel do toho. Prostě za mě si ty zajtra zvířat. Oni jsou, oni jsou doma kurva dobrý, no. To, to by nebyla vůbec tak... Ale asi jo, asi pojďme klidně. Mm -hmm. Že prostě jsi, já, ty říkáš, že si ty vyhraje, já říkám, že si ty nevyhraje. To znamená za mě Remíza nebo Bayern. Ty <laughs> vždycky si to prostě vezmeš. Větší, to je větší poděl No tak jako stranu. Jsem ten, že jo? špekulant, že jo. A jo, tak ty říkáš, že, říká, že si ty vyhraje, ty říkáš, že si ty vyhraje, já říkám, si že nevyhraje. Tak počkej. No já jakože já jenom to pro jistotu říkám celý, protože ty jsi pak... Jo jinak, mimochodem, po ten poslední podcast, nebo předposlední, někdo psal, že prý ta sázka byla obráceně s tím Liverpoolem, že já jsem řekl, že Liverpool bude v top 4 a ty si řekl, že ne, ale já si jsem jako hodně jistý, že ne, ale... Vy, co jste to tam psali, že ta sázka byla, tak prosím vás najděte ten podcast a pošlete nám tady do komentářů normálně uh, odkaz na ten podcast a čas, v jakém to bylo, ať si to můžeme pustit. Protože já mám takový pocit, že my jsme to řešili a já jsem řekl, že já nechci vsázet na Liverpool, protože jim nechci fandit. A já bych se utísil. je to možné. Na druhé straně, ty jsi určitě ten člověk, který vždycky nějak objektivně hovoril, že... Viac vedíš to určitě, jo. To, to určitě, jo. To určitě. Já jo, jsem za taky, že Liverpoolu ne, ale zase do sázky jsme mohli i z lebo to často já, robíme, že prostě. Jo. Já, já si fakt myslím, že jo, protože já jsem, já mám pocit, že jsem říkal, že já nechci sázet na Liverpool kvůli tomu, že bych jim pak přirozeně fandil, protože nechci prohrát tu sázku. <laughs> takže, yes. takže, prostě si na ně jako ne, nevsadím, no. hmm. Ale, ale je možný, že, že se jako pletu a to klidně, když nám pošlete ten odkaz, tak my se to tam jako najdeme a pustíme si to. Jo, takže, takže dáme Teď sásku. Pánim. Teďka dáme můžem... City versus Bayern. Yes. A mimochodom uh, trochu odskočíme, ještě vrátím se k Ligy Majestru, ale na Discordě dával Richard dobrou takovou takú, takú, takú to, myšlienku alebo filozofickou otázku, že prečo by tým inverted backom musel být vždycky krajný obránce a prečo by to nemohl zahrať nějaký záložník? Že vlastně prečo vždycky prerábať krajného beka uh -huh. na stredného záložníka a nie stredného záložníka na pravého beka? To je uh -huh. jakože dobrá myšlienka. Jo, to je zajímavý, no. Len za, na druhou stranu je to asi jednoduše toho pravého beka, protože ten vie pri bránení, že kde má stát, že musí stát na tej pravé straně, za mňa je rýchlostne rýchlostně vybavenější většinou teda ty asi beci sú rýchlejší ako střední záložníci, že málo ktorý stredný záložník je fakt, že, že rakeťák. A hmm. jednoducho, aj keď je ten inverted back, tak my vidíme často kancela, alebo sme viděli kancela, často robiť nějaké overlapy, šprintovať tam. Jo, jo, že nie je úplně, že iba v strede. No a další věc, tak prakticky to, co říká Ríša, tak Zinčenko tohle je. Zinčenko je oficiálně ofenzivní záložník, který ho Guardiola přidělal na beka. Takže on prakticky předělal záložníka na beka. Že Zinčenko předtím nikdy nehrál beka. Jo, to je pravda. To je pravda. Takže vlastně ono se to jakoby stalo se Zinčenkem tohle. Se Zinčenkem se stalo, ale většinou teda vidíme Alaba, a vlastně Filip Lám, to jisté. Jo. Ne, Filip byl, ne, ne, byl, který ho potom na to. Jo, on to neplatí. Jo, tak vlastne Zinčenko to potvrdzuje, čo Ríšo povedal. Ale asi je to fakt jednoduchšie prostě uh, urobiť obráceně. Mm. A hlavne rýchlostne, pre mňa toto je taký problém, že uh, keď brániš to krídlo, mm. tak, tak pojďme si úprimne, najnos, alebo jedna z takých najsilnejších pozicí každého mužstva väčšinou je teda ľavý krídelník. To často býva hráč, ktorý je kľúčový pre ten tým a častokrát býva nejako rýchlostne dobre vybavený. A teraz mm -hmm. dať tam nějakého stredného záložníka, aby bránil nějakého Viniciusa, no. Jo, to by mohla byť velká jízda, no to Matej píše, že Kamavinga by mohol byť zaujímavý na túto pozíciu. To je pravda, že ten, je, ten je mega rýchlej, no. Ale zas má Kamavinga takéto futbalové myslenie, aby zahral takého tvorivejšieho stredného záložníka. Je to on dokáže, vás, jako, no? On vie byť rychlý, je bojovný, vie odoberať loptu, ale je pozičně až tak stabilní v tom strege, dokáže dávat finálky. To asi zatím je zatím je furt mega mladý, kámo, je mu 19, víš co, jako... Já ja nevím, já ja si myslím, že Kamavinga by toho určitě byl schopnej. Hmm. Lebo po té kreativity, ty vole, jakože... Já, ja, ja nevidím hmm. Kamavingu dlouhodobo jako hráča, který by tam dával nějaké finálky. On dokáže zvyvět z loptu, to určitě ano. Mm -hmm. Ale co se týká hry v tom středě, pro mě on často utěká mimo pozici, prostě box to box hráč. Ale kámo, to je tím, že prostě mu je 19, to prostě mladý kluk, že jo, takže právě v těchto věcech poroste nahoru. Jako porozumění hry, čtení hry, poziční hra, tyhle věci, tak v tom půjde určitě nahoru. To jako v tom mladém věku prostě má. Myslíš, že je v takých atribut jako finální přihrávka například? A tak ty nepotřebuješ od finální přihrávku, víš, jako jako finálu, ne, no. ale prostě potřebuješ vegeť a tvořit tu, tu určitě, hru. Určitě, no. určitě, ale to si myslím, že je Kamavinga jako schopnej. Mm. Jinak, mám tam teda tu sásku, jo? City vs Bayern, první zápas, Velko říká, že City doma vyhraje, Praža říká, že City doma nevyhraje. Jop. Napiši nám i do komentáře, ako je tento zápas, City versus Bayern, no a vlastně dneska se hrá i zápas Benfica versus Inter. Uh, ako to vidíš ty? Inter Trápenka, cez víkend opět remizovali? No, já ja si myslím a zároveň i budu fanit Benfica. Jde to. Já ja, taky, protože já ja nechci kámo jít do Milána na finále Ligy mistrů. Mm. Prostě yeah. já. buď prostě Lisabon nebo Neapol, nikam jinam nechci. Yes. <laughs> jo, ale yeah. já ja několik tomu, ale mě se aktuálně Inter absolutně vůbec nepáčí, jsou fakt bez formy. Oni postupit můžou, a já bychom to asi aj prijal Milanovi Škriňarovi, Hmm. Byla by to velká věc, ale... Tento vyhraje z Paříží jednou. Jo, ale mně se Inter aktuálně vůbec nepáčí. Inzaghi ztrácat důveru a možno neby toho úspěchu v Ligě majestov už je dávno odvolaný. Hmm. Nepáči se mi aktuálně Inter skutečně. Radši ta Benfica, uh -huh. která pro mě ale zase nějakou atraktivitou, no je to, si vždycky povím, že je to iba Benfica, vím je to hnusné vím, mm. že někdo, že dostane bídu vím, že Benfica hrá pekný fotbal a tak ďalej ale no, je to prostě že je to Benfica, ale na druhé straně uvidíme tam ale kámo, no, jo kámo bylo by bylo by to zajímavý, bylo by to prostě víš Mourinhovo Porto tehdy jo, víš to je prostě bylo by to hezký příběh, jako já určitě bych přál Neapoli do, do finále ale když ne Neapol tak prostě Benfica Mm, to asi já. Jo, jak to i to vole, kluci? Aj, aj v porovnání s tím jako AC semifinále Benfica a kámo, kámo, asi faně AC. Mm, já já ale takhle, kdyby Zlatan byl v nominaci, tak AC. -čku. Ale Zlatan v té nominaci není. A kámo, za mě by bylo nejhorší, co se může stát, že by AC vyhrál mistrů a Zlatan by vlastně nevyhrál. Já vím, ale byl... v Taliánskou AC tak je taky takým týmem, že. Já ne, kámo, já to na tohle mám až moc rád zlat a na to bych mu prostě nedopřál, kámo. To, to že by dále. vyhrál ten tým ligu Ligumistru a on co celý, celou kariéru ji nemůže vyhrát, tak by teď konečně vyhrál a nebyl by na soupisce, to by byla podle mě úplná vražda, jako. Hmm, to to, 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 to pravda, prostě no. není možný, to nejde. Jo, to je silný argument, za to na milujeme. To prostě tak Neapol, nejde. Mám jich dres na sebe. Yes, kluci z Neapole. Kluci z Neapola. Okay. Hmm. Mimochodom, ještě když jsme sa bavili o tom Haalandovi, tomu, tak doplním a ideme teda ďalej. Erling Haaland, 44 gólov vo všetkých súťažach v tejto sezóne, čo je vlastne už rekord pre hráča Premier League. Áno, stále ešte vlastne nikomu nikdy Uvlad. nepodarilo. Co Čo sa týka stredy, tak tá ta nás čaká zápas práve AC s Neapolom. Vieme, že AC pred dvomi kolami vypráštilo Neapol doma, 4, doma akože vonku, sorry, Následně teda cez víkend AC remizovalo s Empoli 0-0. Urobte na to názor sami, kde se aktuálně nachádza AC. Neapol cez víkend zvýťazil. Čo týka nejakých absencií, tak AC zatiaľ se špekuluje a je vlastne otázne, či nastúpi teda Kalulu. Ibra, ako sme už povedali, nie je na súpiske. Za Neapol nenastúpil v posledných dvoch, troch zápasoch Osimhen. Aktuálne je také, že otázne, či nastúpi. Uvidíme. Možno vy už dneska viete, či áno alebo nie. Predsa útorok a deň před zápasom sa také veci už vedia. Kto cestoval, kto necestoval. No a rovnaká situácia je aj v případě Gia Simeoneho, ktorý by osim teoreticky mohol vlastne nejako nahradiť. Luky, ako vidíš ten zápas AC Neapol, AC má tu históriu, že posledný zápas totálne Neapol prejeli 4-0, výborný Rafali výborná, Vlastne celý tým AC hrál vynikajúco, Neapol defenzívne úplne zhorel ofenzíva bez osim hena nebola Tou ofenzívou. Tak my jsme se o tom bavili už v tom podcastu o AC, který teda nevyšel vlastně kvůli tomu zvuku, ale já jsem říkal, že nedávám příliš velkou váhu tomu, že AC teďka zničilo Neapol. Jasně je otázka, jestli bude chybět Osimen nebo jestli bude hrát a jestli bude hrát, tak jestli vůbec bude v plný, nebo jestli bude v plné formě nebo jestli nebude lehce zraněný, jestli třeba nebude moc hrát jenom nějakou část zápasu, takže to je taky samozřejmě otázka, ale já vidím jako pořád jasnýho favorita Neapol. I přesto, že AC vyhrál, tak já už jsem to říkal v tom podcastu AC, že mě nedává, nebo nemění to můj názor na ten dvojzápas, zápas, že pro mě tam Neapol je jasný favorit. A je v tomto zápase, alebo prostě favorit na postup? Na postup, na postup. Mm -hmm. Klidně tenhle zápas může skončit remízou, ale myslím si, že Neapol půjde dál. Možná, no, mě ta absencia uh, Osimhena bude takáže že klíčová. Uh, Neže by Kvardo nahrál zle, ale jednoducho Osimhen dává góly, dává jich hrozně veľa. A vlastně patří si to k nejlepším hráčům roku 2023. Takže to je velká stata pro Neapol. Uh, ACčko, no forma, porazili Neapol 4-0 vonku a potom vravím, z, myslím, že s Empoli remizovali 0-0. Mm, to na Ako no, tak, Na Liverpool. Tak zvájim, Oslova, na na Liverpool. Liverpool. Jo. Takže v tomto smere jsem taky trošku skeptický, ale já ja si myslím, že tomuto zápasu nějaká remízka asi aj svědčí za to na ty okolnosti. Jo, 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 za mě, za mě taky remíze opět v pohodě, ale Neapol postup. Mm, Navyše, Neapol, co týká toho, tak už aj mě, oni možná budou taky trošku ostražitější, že ty vole, však dali nám vtedy štvorku, mm -hmm, že mm -hmm. asi to nie je až taká povinná jazda a musíme trošku aj my hrát zodpovedne jednak smerom dozadu a jednak ich nepodceniť. Ako vím, že AC by sa nemalo podceňovať, nemal by sa podceňovať zápas s nikým vo čtvrtfinále, mm -hmm. ale no musím si dávať na nich pozor. Je to prostě už potvrdené po tom minulom kole, že AC vie tak aj štvorku a Neapol sa na to musí trošku viac připravit. Je to tak, kluku, nech říkáš. No a stredajší zápas, alebo stredajším šlágrom, Inak som rád, že takto nám to pekne rozkuskovali, že nám dali jeden zápas Real Chelsea jeden deň. A... Jo, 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 jo. <laughs> som rád, že nám tak, takto rozkuskovali. Čiže vtedy sa hrá zápas Real Madrid-Chelsea. Čo sa týka absencií na strane Realu, tak tam bude chýbať iba Ferland Mendy. Čo sa týka absencií na strane Chelsea, tak tam teda nemôže nastúpiť kvôli tej nominácii teda Aubameyang. Badiašile, zraněný dohodobo je Broja, nemôže nastúpiť Madueke, Mason Mount a Tiago Silva už trénovali, takže oni by mohli naskočit do toho zápasu, no a otázný je štart aspoň zatiaľ teda Aspili Luky, vieme, čo sa v Chelsea děje, deje, k tomu sa nejako premostíme práve teraz, v najbližšom teda období. Ako ďalšia téma, máme práve Lampard a Chelsea. Čo očakávaš od tohto zápasu? Opäť máme tu nového manažéra, mm -hmm. Na straně Chelsea, potom máme Real Madrid, který vypráší Barcelonu v kopa 4-0, následně prhají s Villarrealem doma v lige. Co hm. očakáváš od Realu, že bude to prostě ta typická show Realu v lige majstrov a Chelsea prostě bude zahambená, alebo Chelsea prekvapí, Frank Lampard prekvapí, jako to vidíš? Já bych určitě čeho z něho odepisoval. Nemyslím si, že to bude něco jednoznačného, Real je určitě favorit na postup, to, to je jako jednoznačně, vzhledem k tomu, že je to Liga mistrů a vzhledem i k nějaký formě ve velkých zápasech, tak Real je určitě favorit a zároveň, když se podíváme, jak je na tom Chelsea, tak je to jako velmi špatný, navíc je tam Lampard, což určitě není kouč, kterýho bychom kategorizovali jako někoho, kdo je top trenér uh... Takže všechno svědčí pro Real, ale já bych tu Chelsea úplně neodepisoval. A myslím si, že budou mít trochu štěstí, tak se jim můžou povíst udělat zajímavý dvojzápas. Samozřejmě Kante bude hráčem obou zápasů. A to je ten zlatou loptu? Přesně tak. Jakože já bych rád viděl Kanteho, Kanteho v, těho, v tomhle dvojzápase. Aha, a, to vlastně zvíket, je, to, je ani to na lavičke. Ale jo, ale nebyl kvůli tomu, že byl právě šetřený na reál, nebo minimálně to proběhlo. To proběhlo. To podal Lampard, že vlastně potřebuje některý hráč šetřit. Jo. Takže to by bylo velmi zajímavý, kdyby Kante odehrál zápas s Reálem, potom seděl v Lize a pak znova šel na Reál, no. Abo na, na hřísku. jo, já, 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 si to hrozně přeju, no. Uh, já popravdě jsem v tomto dvojzápase teda jasný tým Real Madrid. Jednak čo týka toho, že komu verím, že postúpi. Tam hmm. som jednoznačne pre Real. Podľa mňa opäť ten Real jednoducho prepti na ten mód. Ja si myslím, že tí hráči už nemajú motiváciu v té uh, La Sami vedia, že 12 bodov je pre nich nedosiahnutelných. Hmm. A vlastne je dosť možné, že po včerajšku je to už 15 bodov. Hej, keď Barca teda uh, zvíťazila vo svojom pondelkovom zápase, my to nevieme. Ale ja si myslím, že Real Liga majstrov, že tí hráči budou namotivovaní a že to prostě prejdú a že nás čeká další taká ta magická noc na Santiago Bernabeu. Já ja som teda jasný tým Real Madrid. A opäť, je to také, že ako Lampard zareaguje, čo bude hrať, ako namotivuje mužstvo, práve, ako právě, sa na to Ancelotti pripraví a tak ďalej. Možno, že fakt Lampard něčím prekvapí. Ja nevravím, že nie. A ten káder, čo týka Chelsea je vynikajúci a Chelsea nemôžeme jednoducho nikdy odpísať. Nech jsou jedenáctý v lize a nech je forma fakt katastrofálna, ale moje očekávání je, že to Real Madrid prostě prejde. A i kdyby spáckal hmm. jeden zápas, tak v ty odvete, hoci to bude na Stanford Bridge, prostě oni uhrají hmm. tu svoju mágiu a tu ligu majestru a ja, ja, tak věřím, Já taky věřím víc Realu, ale podle mě teďka je to tak nastavený, že si všichni myslíš, že to bude totální jako debakl, že to bude úplná jízda. A já si taky myslím, že postoupí Real, jenom si nemyslím, že to bude tak jednoznačný. Třeba jako to bylo s Liverpoolem. Uh -huh. Já zase očekávám jednoznačnou jazdu, ale prečel si určitě hrát taky ten, povím to, faktor překvapení, respektive ty vole, my máme co V lize jsme odpísaný, ale vlastně to i Real je v lize odpísaný. Hej, ale to, jo, ale, to taky, ale na, že je to jediná šance hrát Ligu Maestro. Jo, jo, na reál je tlak, Real musí postoupit. Real je tady jasný favorit. Pro Real to bude uh, no. jako, ne, nechci říct ostuda, když vypadne, ale určitě to bude velký neúspěch, když vypadnou. Souhlasím. Takže to je velký obrovský rozdíl. Je pro Chelsea. u Chelsea všichni, čekají, že, že vypadnou? Takže pokud Chelsea půjde dál, tak pro Chelsea to bude jenom jako v obrovský překvapení? Mm. Kluci na Discordu píšou, že to bude i ostuda. Kdyby <laughs> vypadli. Jako Real Madrid? No jasně, že já jsem říkal, že to není úplně ostuda, tak kluci na Discordu píšou, že to je ostuda. Závím. <laughs> Ako... Vzhledem na aktuální výsledky a výkony Chelsea, jo. Ale já ja, ja mám vždycky takovou tu vysokou měnku o tom. Uh... o tej Chelsea, prostě, chápeš? To je myslíš? taký můj názor, že prostě ten tým Chelsea je kvalitný, čo týka tých mien. Já vím, mm -hmm. že forma je podstatná, ale že ty vole, Reece počaruje, Chilwell počaruje, chápeš, že prostě je tam niečo v té Chelsea, mm -hmm. a že netreba je úplně odpísať. ale je jednoznačně Real Madrid. Mm -hmm. Len to nechcem tak jako povedat, že Jo, Chelsea úplně bez šance a nemůže postoupit. No jasně, já jsem sám na to zvědavý a já, já říkám, já bych si hrozně přál Kante, aby se mu povedl ten dvojzápas a znova se nastartoval a prostě prostě přál bych Chelsea, aby šli, šli dál, ale primárně to asi není ani, že bych přál nějak Chelsea, spíš to přeju Kantemu. Já navrhnem, jako, to je stávka, kterou které určitě půjdeš, mhm. ale já mám rád takéto to blbosti, že někdy idem do extrému a možná mi to vyjde a budem se vysměvat. Uh, Vsadím se, že Benzema má v dvojzápase aspoň tri góly. To klidně pojďme, no. Yes. Takže počkej. No dneska jedem s těma sáskama. Yes, jedem. Ako vím, to je úplně velmi odvážné z mojej strany. To je ale... hodně odvážný, no. Jako kdyby si řekl Hálanda, tak to chápu, ale Benzema je docela překvapuje. Ne, ale chápu, Benzema dává velký, velký gól. Já, já jsem velký. Takže vel... Benzema dá v, v dvojzápase dvoj a... proti Chelsea aspoň tři, no dám prostě tři góly. Aspoň tři, tři, tři a víc. Tři góly a více. Uh, Velko říká, že ano. Že říká, že ne. A čum Benzema první zápas si zraní, ne? Osmá minuta. <laughs> to se stať může, ale já jsem jeden z lidí, který odpísal Benzemu pro rok 2023. Já jsem si vrával, no Benzema zranění a Benzema uh -huh. odpísaný. Ale on jako neustále, že neustále prekvapuje. Taká funny statistika. V roku 2023 Benzema má najviac golov a asistencí v top ligách. Preskočil ještě napríklad Rashforda, preskočil Viniho, Ossimhena a Haalanda. Čiže nejproduktivnějším hráčem v roku 2023 je možná prekvapenie všetkých Karim Benzema. To je velký překvapení pro mě. No, no. a další věc je, že prostě Benzema Liga majstrov veľké zápasy, to je jednoducho jeho. <laughs> mm, jako je to tak, no. A prostě já jsem fakt Benzema odpísal, hovorím, že on už prostě ten prajma za sebou a že už v roku 2023 nebude až tak dobrý. To bylo možno odvážné z mojej strany, možná se za to budem hambiť na konci roku 2023, ale teraz verím, že jednoducho Benzema to zase ovládne tu Ligu majstrov a že zase na seba strhne pozornost a že si obviaže tu svoju ruku a urobí tam nějakou show. Mm -hmm. Takže verím němu dnes. Vene, Benzemový. C cením Hebyho, Prý. A ten Práže teď. Tak to jsem asi posral. <laughs> ale, ale ne, jakože. Já, já jsem bych si týs... nechal jsem si, jsem si tu statistiku až potom, víš, když to Ale já bych upřímně do tý, Kdybych to řekl předtím, bych do té sásky šel stejně. Jest. Protože yes. vsadit tři góly, ať už by to bylo kdokoliv, já bych asi šel i do Hálanda, kámo, kde si dal. Já Háland... jsem asi nešel do Hálanda. No. Ale prakticky, aby si, kdyby si šel jako do kohokoliv, že dá tři góly v dvojzápase, tak bych do toho asi nešel. Ale samozřejmě může se to stát, že to ten hráč dá, jo. Neříkám, že ne, a Benzema to udělal. Ale zase je to také, že když jako, dáš tři góly v dvojzápase, tak jednoducho už si prostě tou úplně, že hvězdo a dosa o tebe hovoří, že vďaka těbe postupili. Jo. Že prostě to je vysloveně strhl na seba pozornost a jo, on zaradil ten postup. Co se nestává často. To se možná bavit fakt, že to byl ten miloroční Benzema. Hej, on uh -huh. byl to hlavnou hvězdou. A já si myslím, že v tomto zápase to zopakuje. Je to dost pro mě odvážná stávka z moje strany. Uh -huh. Jo, to je no. To je no. Ale jako, teoreticky jako je to možné. No. Já, já... Že do stávky bude Kante aspoň v jednom dvojzápase oficiálně man of the match? Tak <laughs> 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 to je open reální, že jo? Nebo tak je ne, reálný. ale, ale... Je realné, no? Takhle tak je to ako... věc, kterou si přeju, ale ono je dost možné, že ani do jednoho zápasu nenastoupí. Z základu. Nástupí, záj... Nástupí. Myslíš, že nastupí za zá... Ty, já bych si mega saul. Poušetrný nastúpi. 100% pod lampárdem nastupy. Tutovka. Jako bylo by to hustý, no. Ale jako ne, do toho jako nepůjdu, že to je A, nevýhodný. Škoda. To je jako ne, ale Mohol přál, za tvůj Ne samozřejmě. Přál bych si, aby se to stalo, ale není to věc, na kterou jako budu sázet. Pozeraj, situácia. No. Situácia. A bude Kante Man of the Match? Mhm. Mm to znamená, že je velká šance, že Benzema ty dva góly nedal v tom jednom zápase. Mm -hmm. Hej? No. A tým pádom už je menší šance, že vlastně v tom druhom dá ten hat -trick. Takže no. máš šancu, velmi velkou šancu vyhrát dvě stávky. No, spíš počítám s tím, že vyhrajou tu zásku s Benzemou a prohru s tím Gundam, takže mi to bude opravdu hovno. <laughs> a to je možné. Ale yes. kdo jiný má být man of the Match v tom zápase? Kámo, ne, kurto a. Ah. Nebo kepa. Kámo, to je buď Kante nebo Benzema, a jiný se tady neexistuje. To je napísané, to je napísané. Ne, Benzema dá v každém zápase gola, ale jen dá dohromady dva. A bude v obou Menov the Match. Hmm, tak jsem zklamaný, že do toho někde. Ne, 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 to, to... Jak píše Pavlis, Kante po 8 měsících bezfutbalu uh, dal Menov the Match proti Liverpoolu. Který mimochodom prejel Arsenal. Neodpisujte Kanteho. No, to jsou argumenty. Jako ten... Já bych si to mega přál, ale jako do sásky určitě na to nejdu. no. A, ale bože. Mm. Jsi hodně nudný. Mm. Ale šel bych do sásky, okay. že Chelsea udělá proti Realu aspoň bod. To znamená, že jeden z těch dvou zápasů zremizuje. Alebo výhra? No, prostě, no jasně, prostě bod aspoň no. Že prostě takhle, Real za mě nevyhraje oba dva zápasy. Ty vole. Prý v tom četu, to bych šel vlko, ber to vlko, to je tutovka. <laughs> <laughs> Ty vole. Tak specialista na Ligu mistrů Graham Potter už tam není. Špecialista <laughs> ja na fotbal. <laughs> Já už vidím, jak ten Real Madrid prostě doma remizuje 0-0. <laughs> A potom to budu zachraňovat na Stanford Bridge. Smaky píše, dal bych to za barák. <laughs> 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 ne, do toho nejdem. Hm? Pohoda, pohoda. Nevadí. Já, to, to bude 3-0, potom 0-0 s remizu náhodová. Hmm. Mě do toho nejdem. No a... Ale počkej, o... já se klidně vsadím s někým v chatu. Chcete někdo v chatu se stavit? Vsadíme <laughs> se o, o 10 tisíc korun. Chcete se někdo vsadit o 10 tisíc korun se mnou? Ale no, mě to sepíšem, než mi pak nedáte tu desítku i kurvy.. <laughs> No, Kamil povedal, že jde, ale Kamil nevěřím, že staví na Real. Kamil, ty chceš vsadit na Real, ty magore? To je ten fanoušek Barcelony. No právě, já vím. Proto bych si říkal, že proč on zrovna on chce vsadit. Od Harryho Maguire. No typo, <laughs> to nevím, to, to je či prohraju. Jinak kámo, jinak, ale počkej, bez prdele, Harry hrál výborně teďka. Já vím, že to byl Everton, ale hrál jako naprosto výborně proti Evertonu teďka. A jako fakt jsem neměl za celý zápas jednu jedinou věc, samozřejmě když jsem ho viděl základu, už jsem nadával, ale viděl jsem ho hrát teďka jako jasně Everton, ale fakt odehrál skvělý zápas McGuire a po všech stránkách. Jak směrem do zádu, tak s míčem na noze fakt byl výborný. Takže... Jo, máme to jako jednu tému, jo, výkon jedno, United a výkon McGuire, Jo, jenom jsem ho chtěl je pochválit, tam. No. Je tam dobra, dobrý návrh stálky, že odrez ho. <laughs> Strašky. No dobrý, tak nic, ale dobrý, tak jenom dál. Jedem dál, nikdo se No a právě k tomu, uh, k tomu Lampardovi, to je taky že jeden z otázníků vlastně, podobně jako vlastně Bayern a Tuchel, je relativně otázník, že čo s tým bude hrať, aj keď vieme, že Tuchel, aký je manažer, to samozřejmě vieme, vieme, aký je Lampard manažer, ale samozřejmě jsou tam jako noví ľudia, opět tam možná nastat nějaký impuls, jsou tam noví hráči v tých týmoch, respektive hráči, kteří nikdy netrénovali. Takým to je vlastně i Lampard. No a jsem se chtěl pýtať, že co vravíš na to, že vlastně Todd Bailey a pan Ekbali se rozhodli pro tento krok? Ako... Hmm. Čakali jsme všichni, že Nagelsmann nebo alebo Enrique zrazu boom, čistá jasná Lampard na zápase, boom, Lampard manažer. manager. Akože... Hmm. Překvapivý, hodně překvapivý. To vůbec mě nenapadlo, tahle varianta mě, to, to mě absolutně nenapadla. To nenapadlo. Hmm. No a prvá, první nějaká myšlenka, která ti napadla, když ho teda nominovali, já mám jednu, a co jsem vedal, že je že, že tvoja. Jako moje první myšlenka byla takový pocit jako, z toho. Co já jsem si u toho řekl, tak říkám OK, asi si to chtějí pořádně promyslet uh, a vybrat to správního trenéra, a nebo uh, buď na Gilsman nebo Enrique, nebo oba jim řekli, že to chtějí vzít až od nový sezóny. Že nechtějí nastupovat do klubu v rozběhnuté sezóně. Že to, oni to nechcou. Jo, to napadlo jako mě, no, že prostě chtěli jednoho z dvojice Enrique Nagelsmann a, a, nebo klidně, že oba jim řekli, že prostě až od nový sezóny to chtějí vzít. To, to mě jako napadlo. Ale proč by například Nagelsmann nechtěl už teraz? Právě, ale, ale potom taky. To Mimo si toho, říkám. že OK, chce nějaké volno, alebo oddych, hmm. to by som chápal. Jako já to beru z toho, že možná chce oddych, plus to bude placený oddych, protože Bayern mu pořád platí smlouvu. Takže on bude placený, ať už, ať už trénuje nebo ne. A může si dát teďka ale jako ale Na, na druhé no? straně by měl už 3 měsíce na to, aby těch hráčů spoznal. A tak vlastně jich nespo... Lebo čo by se stalo za 3 měsíce? Vypadlo by v Ligue majstrov. OK. Mm -hmm. Čel si by nezachránil v Ligue. Šak ani hněk někde nějakým způsobem. Mm -hmm. Že tam jednoducho na Gelsmana by po těch 3 měsíců nikto nesoudil. Víš, jakože... A za mě by to mohlo být pro něho právě plus, že by si urobil mienku o těch... O tých, mm. uh, A nebo, nebo dobrý komentář od Gia, co když Sůvazím. na Gelsman čeká na Real? Jo, to může být tak, určitě. čak to víme, to, to by dávalo smysl, no něho Protože pokud Real vypadne z Chelsea, jak to bude hned aktuální? No, aktuálně to už je i teraz dokonce. No, jako je to aktuální i teď, ale pokud vypadnou uh, z Chelsea, tak uh, je prakticky jistý, že Ancelotti půjde. Jo, ako, pro mě dokoučuje sezónu, protože v té sezóně už o nič nejde. Určitě se s Anželoty nedohodnou takým štýlom, že ho vyhodí. Uh -huh. Ancelotti dokoučuje sezónu, vyhra Kopadel Rey, v lige skončí druhý, v Lige majstru ho vlastně vyhodí, Povedli se dohodli na ukončení spolupráce Prigena Gelsmana. Uh -huh. To je za mě silný argument, že uh -huh. proč vlastně Nagelsman to nezobral. Ale tím pádom, proč ne Enrique? No, tak no, byč... no a, ne, a nebo další varianta, to co píše tady Nostra Pavlesus, hodně dobrý. Uh, tak, uh, že chce prostě oddych a, a promyslet si to rozhodnutí, jako no. Že víš, že jako si říká, ty není špatný projekt, ale je tady i ten reál a co vlastně teďka chci, není na reál brzo, co když Chelsea je ten správný projekt, že oni reálně chtějí to? Chelsea dokázal, že manažerovi chce dát čas, takže za mě momentálně je Chelsea safe place, že Chelsea mm -hmm. jas jednoznačně dokázal, že manažerovi chce dát čas, to jednoznačně dokázali. A teďka je otázka, uh, jestli právě na si řekne, ty vole, tak tenhle projekt z Chelsea není špatný a do reálu prostě může jít později. Takže tak. Jinak Já to tom... první myšlenka, která mě napadla, no. mi napadla, sorry, uh, byla ta, že OK, vyhodili potra, já ja jsem s interým možností absolutně nerátal. Tak je na. Že já ja vím, že samozřejmě věci se sa menia a možno oni chceli toho permanent manažera, len ho nedokázali získat. Mm -hmm. Ale že proč potom nedostat důvěru ten Potter? Jo, souhlasím. No. Souhlasím, že podle mě na tom, jako čo zí, už byla hůř v té sezóně. Já si fakt myslím, že odvolání potra nebo hlavní důvod k odvolání Potra bylo vyhodzení na Gelsmana. To si myslím, že byl hlavní důvod. V Chelsea. Že, to že s by asi. Kámo, jo, ale jakože nebylo to tak tragický, jako víš, že on měl fakt sérii, kdy skoro osm zápasů z řadě nevyhrál. A víš, teďka mm. už jenom to, že porazil ten Dortmund a dostal uh, tu Chelsea v Lize mistrů dál, víš, a teďka se hrálo, jako teďka se hraje s Reálem, stejně přišel Lampard a prohrál hned Lize s Wolves, víš. A... Co když by ty vole potr vyřadil tu, ten reál? Kámo, to už by ho nikdo nechtěl vyhodit, že jo? No jasné. Víš, takže... Takže je... myslím, že ve geně Chelsea prostě bylo také, že vyhodíme potra, lebo si byli přesvědčeni, že získají na Galsma? Jo. Jo, jo. já si myslím, že ano. Lebo za mě nedává teda smysl, že vyhodit potra a zobrať interi manažera. Pozicí Chelsea, mm. absolutně ne. Mm. Je, jako jediný, na co dává smysl ten Lampard, tak je na uklidnění fanoušků. Protože to je přesně takový krok, kterým získáš čas. Dáš tam klubovou legendu, získáš čas. A ty čas. si myslíš, že fanouška Chelsea byli rádi, že přišel Lampard? Mm. Jako možná ne úplně všichni, protože už tam jednou byl. No. A plus to dojebal v Evertonu. Ale minimálně tak, že nastaví hráčům standardy. Víš, takový to DNA Chelsea a tak. He, srděčka. Jo. Musíme aj, aj, vyhrávat, Já si myslím, že jsme zvyknutí vyhrávat. Přesně. A podíváš se na tiskovky Lamparda a on přesně říká to, co by měl říkat manažer Chelsea. Musíme vyhrávat, hmm. Chelsea, jsme zvyklí vyhrávat, potřebujeme hráči dostat na vítěznou vlnu. Remíza pro nás není řešením. A tohle je to, co chce fanoušek Chelsea prostě slyšet. Nebo každý fanoušek tohle chce vlastně slyšet. Jo, ale stále máš před sebou vlastně velký dvojzápas s Real Madrid a myslíme si, ale myslíš si, že právě Lampard je ten člověk, který dokáže ten Real teda porazit. Jo. Jinak Pavli spíše, že na Twitteru byla prostě 90 nebo 90-95% procent fans byli rádi za Lampárna. Na Twitteru. Mm -hmm. Což je, nebo prostě nemusíme na, na procenta, ale prostě dejme tomu velká většina fanoušků byla ráda. Mhm. Mm Oni za mě to, trošku šok, no. no. Za mě taky, ale víš, oni na to nekoukají tak, tak jako neuspěl úplně u nás a vlastně v tom Evertonu jako vlastně úplně zhořel. Oni na to prostě furt jako lampát a kámo, podle mě si je získal prostě hned prvním rozhovorem. Víš, zí musí vyhrávat DNA, chci, chci tady na hráče DNA a, a tak. Ako keby bylo, že oni Onica nehrá, tak jsem OK. Ale za na druhou stranu fakt ještě čaká ich ta Liga Majestu, to je velká, velká věc, mm. velký dvojzápas. Mm -hmm. A na tu Chelsea, oni on na to musí prostě jakože. On to nemůže odfláknout. To není tak, že jo, tak jsem tu tři měsíce a vlastně je úplně jedno, co urobím. Mm -hmm. A i samotný Lampard, aspoň co vychádza z těch vyjadrení, mm -hmm. Chcel by tu práci opět natrvalo. No jasně, a, a vlastně on je jako má šance mm -hmm. úspěch v lige mistrů. To si nemyslím, kámo, já si myslím, že i když vypadnou v Lize mistrů a bude se jim ale mega dařit v Lize, tak Lampard má šanci získat tu práci dlouhodobě. Nem nemyslím si, že to, aby Lampard dostal tu práci, je podmíněný úspěchem v lize Lizemistru. To si nemyslím, protože to je hrozné. Ale kdyby krát... ho vyhrál, asi ho dostane. No, tak to už je, to je jednoznačně. Jako. To je jednoznačně, jo. Ale myslím si, že jí může dostat i za výsledky v Lize. Prostě, když, když, vypadnou s Reálem a chytí šňůru v Lize, tak si myslím, že je to možný. A myslíš, že by to bylo správné rozhodnutí? Žádný už jednoznačné. Já si taky myslím. Jednoznačné. No, jako jsem o tom přesvědčený, že ne. Bylo by to krátkodobý řešení na srdíčka a stejně by ho pak vyhodili, protože by ten tým nezvládl po taktický stránce. Hmm. To se nebude fanouškům Chelsea líbit, ale podle mě je to prostě jakože založený na, na faktech Lampardové No právě, zakel, kariéry. Zakel nám nic, neukázalo, že by Lampard byl prostě manážer pre jo. A, A dostal příležitost, dostal v Chelsea prostě tu příležitost nevím, byl vyhlášený trenér roku, ale byl za to, že byl čtvrtý. Jasně, já vím, neměl prostředky na přestup a tak, ale prostě jeho maximum byl čtvrtý místo v Lize. No, no jasné. Takže a potom šel do Evertonu, kde úplně vyhořel a byl tam úplně hrozný. Hmm. Ondra jokeuje, že Vegeně chcelo někoho, kdo má zkušenosti s Championship. Oceňujem joke. Hmm. <laughs> no asi. <já> <laughs> Onda, Ondra, Ondra jokuje do dokonce dvakrát dal si ještě na profilovku uh, Logo City. Takže Jouka je po že je jako jejich fanoušek. Jinak máme tam, uh, a si otvoríš ten Word, tak máme tam vlastně i to, co povedal vlastně Lampard, potom, co ho angažovali. Mhm. Uh to. -huh. A mám to přečíst? Jo. Uh, Frank Lampard, je skvělé být zpět. Tohle. Je pro, tohle pro mě bylo velmi jednoduché rozhodnutí. Tohle je můj klub. Jsem nadšený z nabídnuté příležitosti. Vděčný. Jsem velmi sebevědomý s prací s těmito hráči, jelikož jsem s většinou z nich již spolupracoval. Udělal maximum pro to, abych jim dal, co potřebují. Nehodlám z mého jmenování dělat velkou věc. Prostě jen chci odvést co nejlepší práci. Poté uvidíme, co se stane. Jo, a tady to je, No, není tady ta část s tím, že tam říká, že musí vyhrávat, a já jsem, já jsem četl tu ještě jako tu ten celý rozhovor a bylo to o tom, že Chelsea musí vyhrávat a, a že prostě chce předat těm hráčům DNA a, ří, a ukázat jim, co znamená hrát za Chelsea. Jo. A tohle je podle mě jo. věta, která prostě si říkal fanoušku, yes, tohle chceme slyšet. Mm. Otázka je potom realita, první zápas teda prehrá no, katastrofální výkon. No. To je zase další. Zas Otázka, či to můžeme zv, vlastně zvalovat na, na Franka, keď vlastně byl tam Potter, nedarilo sa, potom tam bol ten zástupca, nedarilo sa. Teraz je Lampard zase prehralo, hej, tak asi jo. to nemôžeme teraz... Ne, to určitě, Lampard určitě, ne. má v nej bude sa vyhrávať. Hmm. Ale výkon teda nebol nič moc. Byl bol veľmi slabý, aspoň čo som si načítal. Ty tie komentáre, správy a tak ďalej. Takže to už je potom druhá vec. Nevím, akože mňa to všeobecne fakt brutálne šokovalo, že teda hmm. přišel. Ale zas tým pádom, ak sa pozrieme na té možnosti, tak je jasné, alebo aspoň podle mě, že Chelsea skutečně čeká na Nagelsmana. Protože o Enrico idu jasné zprávy, že chce manažovat co nejdříve. Mm -hmm. A neangažovali ho. Mm -hmm. A počet je tiež volný. A taky ho neangažovali. A zase nevěřím, že on chce těž čakať. Však prostě už netrénuje dost dlouho. Jo, jo. Z toho mi vychází, že. Buď o Enrique, teda nesou presvědčený, alebo ho vysloveně nechcou, rovnako mm -hmm. Početína, a že jdou prostě tu kartu Nagelsmana. Otázne je, čo budu robiť a k toho Nagelsmana uchmatně Real Madrid. Já ja si myslím, že bude druhá varianta, buď Enrique nebo právě Početína. No. Že jednoducho Nagelsman si povedal dovolená, alebo že možno on sám tak na a doufá v ten Real Madrid. Jo, já je, je, jednoducho... ja si myslím, že jim řekl... Uh v dovolenou. Jo, že chce prostě klid do konce roku a že jim neřekl napřímo, že čeká na Real, to jim stoprocentně řekl, to je jasný. Ale myslím si, že je to jedna z věcí, kterou on sám má v hlavě. No jasné, ale, ale potom musí, aj oni být jednoznačně předvečený tým pádom o Nagelsmanovi. Protože, ak oni pozerají na klub na Chelsea, že chcou být úspěšní, mm -hmm. tak by bylo asi lepší toho Enriqueho vzít už teraz. Určitě. A o oni boli presvedčený samozrejme. No Hej. Prečo čaká tým pádom? To jo. znamená, že na môžeme usúdiť jednoznačne číslo jedna pre si. Jo, Dává to. Prečo smyslám. by čakali? Prečo by čakali? Povedali by si no, ty vole tak on once tu 300 dovoleno, my tu budeme čakať, tak ty vole tak a oni to neurobili tým mm -hmm. štýlom. To znamená, že na je jasná jednotka pre nich. Mm -hmm. A sú ochotní počkať 3 mesiace na to, ako sa rozhodne. Mm -hmm. Čo je dosilná vec podľa mňa. Jo. Jinak t... je pro uh, Jinak tady sdílel. Počkej, já to otevřu uh, Pavlis tady sdílel uh, příspěvek z Twitteru, to je o Nagosmanovi, že? Nagosman je pořád priorita číslo jedna. A měl by tenhle měsíc dorazit do Londýna si popovídat, jakoby face-to-face uh, face s hmm. majiteli Chelsea. A potom se řešilo, že brankář, útočník a defenzivní záložník uh, jsou hlavní slabiny v, v současném uh, kádru Chelsea. A potom vyvel Winston uh, Lee a Stuart uh, všichni chtějí na Gozmana. Mm. Jo, a jinak Pavlis tam ještě k tomu píše, že tenhle zdroj je dost dobrý, poslední dobu se hodně osvědčil. Jmenuje se to nějaký Agent D na Twitteru. Kdybyste nahoru někdo chtěl. Hmm. Otázka, ale jako vravím, že je to, že uh, je to také, že OK, na jsem, ale fakt, prostě keď príde Real, jednoznačně je to za mě Nagelsmann i do Realu. Já nevěřím, jako já si že v pozici vezme, že, hmm. že, že si to up, že bude ponuka Realu, ponuka Chelsea, hmm. že vezme Chelsea. Neverím tomu. Hmm. A můžu mu naslubovat hmm. hmm. práci, čas, hoci čo, já ja hmm. si myslím, že on už Real Madrid neodmítne, lebo sám si musí uvědomit, v jaké je situaci. Ako vrále musíš extrémně vyhorieť, aby to bylo považováno za neúspěch. Mm -hmm. Ale extrémně. Ale jo. keď ťa po dvou letech vyhodí, alebo raz si vyhrál titul, mm. alebo něco, tak prostě OK, a stále si atraktivní aj pre tu Chelsea. Jo, určite ano. Ale teraz keby vylekal v Chelsea, tak jeho meno ide rapidně dole a môže sa pekne poslušne vrácať niekdy do Německa. Jo, to je to pravda, no. Otázka je, jestli na to také na jako kouká, no, že jestli na to nekouká spíš tím opačným okem a to je, že právě v Chelsea může dostat brutální stabilitu a extrémně ho tam chtějí. A víš, a může si to pojistit i ve smlouvě, že prostě si řekne, ok, ale pokud mě vyhodíte dřív jak za tři roky, tak chci zlatý opadáka. Víš, a ten zlatý padák může být ve stylu, tak zlatý Zlatý že... padák tam bude určitě, no. Ne, ale myslím jako opravdu zlatý padák. Nemyslím nějakých prostě, co jsou klasický zlatý padáky, ale prostě pojistí to tím, že OK, vyhodíte mě v první sezóně, dostanu třeba ve 50 milionů euro. Vyhodíte mě hmm. v druhý, dostanu 35, vyhodíte mě ve třetí, dostanu 25. Hmm. Víš, že prostě pojistí, říct, OK, chcete mě, já třeba, kdybych byl v Nagelsmanově pozici, tak to dělám tímhle stylem, že asi Netlačím na svůj velký vysoký plat, ale tlačím spíš na výšku toho odchodného. Protože to je, to je za mě i chytrý z toho úhlu pohledu, že ať máš jakoukoliv výšku platu, tak dostáváš ten plat, ale pro tebe jako pro trenéra je dlouhý aby si, nebo důležitý, abys primárně dostal čas a práci na, na sebe. A čím větší bude ten zlatý parák, tím větší je šance, že tě v klubu aspoň o kousek tě podrží díl. Tak Peggy a... si samozřejmě tu to. No, tak je, něděl, no ale jako nejde. takhle, přehnal, ale 50 je za vyhození v první sezóně. Chápeš? A, a pokud o něm jsou naprosto jako přesvědčený, tak uh, za mě by tohle i mohla být uh, prostě varianta, kterou Chelsea se jí nemusí bát, pokud jsou o něm naprosto přesvědčený. Jo, si nějaké situace můžu nastat, víš, jako budu bojovat. Já, já vím, ano. já vím, já vím, já vím. No prá, právě proto, a právě proto si říkám, jak moc jsou o něm přesvědčení. A za mě, já bych čistě jsem v pozici na Gelsmana, a kdyby to bylo tímhle stylem, tak bych si řekl, OK, tak v tenhle moment chci do Chelsea, protože oni jsou o mě naprosto přesvědčení. Pokud ne, tak bych šel mnohem radši do Reálu. Já bych šel all the way Real Madrid. No, já, já jak říkám, no, kdyby, Čozí Chelsea splnila tyhle podmínky, které jsem říkal, že prostě fakt jako brutální, brutálně odstupněný uh, to, že ho nevyhodí minimálně první dva roky, ale s takovou částkou, která je až jako nereálná skoro. Prostě taky to potvrzení toho, že, že tě prostě jednoznačně chtějí a chtějí tě tam udržet díl. Jako plat platbych... Podle mě ho, pro mě ho chcou, to je jasné. No, jako jasně, ale jedna věc je někoho chtít a jedna věc je ho extrémně chtít. A za mě, pokud ho jako extrémně chtějí, tak si může dovolit říct takovýhle podmínky a říct si od toho, nebo v úvozovkách si zajistit, aby ho nevyhodili první sezónu. Tak nebo už to, že dali Potrovi pekročný kontrakt na nějakých 13 milionů, ak se nemýlím. Uh -huh. hey, a keby vlastně mu mali vyplatit celý kontrakt, tak mu mali de 60 milionů. To se sa, samozřejmě nakonec neudialo, oni se vždycky nějakou dohodnou, ale i Potr si mohl nárokovat že obrovský padák, ale jednoducho to nenastalo. Mm uh -huh. a jako dať Potrovi pekročný kontrakt, pekročný kontrakt na 13 milionů, to je asi dosť pre mě silný argument, že ti veria. No jasně, ale, ale Potter byl ve stejné situaci, kámo. Jaký měl Potter důvod odcházet z, Brightonu? Byli ve výborné pozici, Chelsea jako Přišla na tom nebylo dobře. Kámu, víš. Já vím, ale proč by měl v, v, půlce sezóny jakoby odcházet, chápeš? Že za mě mu museli dát ty záruky a ty záruky no mu dali právě v tomhle. Pěti letá smlou... No jasně. A právě Finanšné o to stejný bych si řekl dostal... u toho Nagelsmana, no? No jasné, no jasně. Já ja vrátím, že těch 50 je samozřejmě nereálný, to, to je moc. Hmm, já si myslím, že je to možný, no. Hlavně, keď nejlepší plakený káloř má nějaký 20 Hej. Ale ne, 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 pozor, pozor, my se nechápeme. Já neříkám, že by měl stát 50 milionů za rok. Já rozumím, jak to myslíš. Já, já myslím, myslím že, já to pro, že, že to pro, jeho plat by platom... měl být, jestli jest, jest, měl víc co, 13 uh, potr, tak on by měl mít, uh, já nevím, prostě 15 třeba. Jo, na No jasné, a tím pádem vravím, že trojnásobok platu ti asi nedají prostě vyhazou. No jo, ale já se bavím jenom o první sezóně. Kdyby ho vyhodili v druhý, tak už je to jako něco jiného. No. Mm. Ale samozřejmě je to, jako, je to neobvyklý ve fotbale a neděje se určitě, nedějou si tyhle věci. Ale podle mě je na v té pozici, kdy si o to jako může říct. A já osobně, kdybych věděl, že jsem v takhle dobré pozici, v nějaký práci, a chtěl bych primárně to, že jsem sám o sobě přesvědčený, že tu práci odvedu dobře, tak bych chtěl jistotu toho, že mě, že mě jako nevyhodí. A radši než o větší plat, bych si řekl o tuhle jistotu, protože to je podle mě ve fotbale víc vzácný, než větší plat. Jinak mm -hmm. čeho vlastně od toho Franka? Alebo po pověsí si při nějaké té konšteláci jeho úspěchu, mm. že OK, Frank má přesvědčil, že je dobrý manažer, protože zatím nemůžeme hovorit mm. o tom, že by Frank mal patřit Nehovorím, že k zlým manažerom, prostě on, on sa může uchytit jako nějaký manažer v Championship a neznamená, že skončí v štúdiu Sky Sport. Ale že čo by tě presvedčilo o tom, že by si povedal, no tak Frank mě pr fakt presvedčil tým, čo ukázal, že OK, môže ísť trénovať, boom, vymyslím si, ja nevím. Lester. Existuje taký scénář, který, který by ťa fakt presvedčil? Jako musel by v té Chelsea prostě mít fakt dobrý výsledky a dostat je aspoň do pohárové Evropy. Tím myslím samozřejmě Evropskou ligu. Tak to je nemožné asi už. No, myslím si, že prostě dostat je na nějaký sedmý, já si myslím, že sedmý místo jako není úplně, jakože samozřejmě musel by Ranec vyhrávat, jo, to není o tom, že budou mít výsledky jako teď, jo, ale bavíme se o tom, co by nás jako přesvědčilo, tak uh, se teďka podíváme na tabulku, tak Chelsea má 39 bodů a na sedmý Brighton, no tak Brighton, mm, sedmý je hodně daleko, no, protože oni mají na Brighton ztrátu, Dobrý, tak to spíš budeme počítat tu Aston která má 47 čozí. No jako je to 8 bodů na Aston která je šestá, ale počítáme, že jsou 7, protože Brighton má o dva zápasy mí. Mm. Je to prostě 8 bodů, 8 kol na Aston Willu. To je skoro zázrak. Jo, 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 a právě proto říkám, že by to muselo být něco jako special. Mm. Jinak jako ví, že když se o něco posunou, nějaký zápasy vyhrajou, tak jako... To se normálně děje, že přijde nový manažer a, a, dost často se děje to, že přijde nový manažer a tým, ten tým začne vyhrávat. Krátkou dobu. Je to vždycky na krátkou dobu, je to takový ten jako jojo efekt. Social jako, effect. Jo, social effect, no. Přesně tak. Mimochodem, rozpráva páli, že Chelsea má velmi náročný los. Já si no ho a to, to, je ještě druhá věc, že by mu mohlo pomoct vyhrát velké zápasy. To by mu mohlo hodně hmm. pomoct. Protože ono je něco jiného, když vyhráváš nějaký menší zápasy, ale představ si, že by třeba porazil City anebo Arsenal, víš? A nebo třeba, anebo třeba no, oba. Pozerám na ten los a je to fakt nabité. No. Dvoj zápas s Realom, mezi zápas s Brightonom, uh -huh. zápas United, který je odložený už, ale bude tam, zápas s Brentfordom, zápas s Arsenalom, zápas s Bormusom, zápas s Nottinghamom, OK. Zápas zo City a zápas s Newcastlem. Mm -hmm. Takhle, tak asi to, jako to, když se díváme na ten los, tak je sedmý místo úplně reálný, to je blbost. Ale... To je, to, to bylo fakt, že akože, no brutální úspěch, lebo Extrémí Brighton uspech. vo forme, jsou před nimi, bojují o no. Evropu. Uh, United bojují o Ligu Maestro. Brentford bojuje o Evropu. Arsenal bojuje o titul. Bormus, která se vyšvihli, budou bojovat o záchranu ještě asi i v tomto kole. Nottingham bojuje o záchranu. Prostě týmy budou na Namotivované, a už jo. teda nebudou uh, 100% je zostupené. No, City, dva kula před koncom boj o titul. Hmm. Uh, Newcastle, posledné kolo, to může být klidně zápas, který rozhodně o tom, či Newcastle bude v Evropě, bude v Léme, alebo nebude. No, jako v Evropě budou určitě Newcastle, spíš, že si budou v top 4. No, ale toto je kalendár, který prostě no nechceš. No určitě ne. Ale My na druhou chci? stranu, na druhou stranu, to právě vám může pomoct a může mu to pomoct v tom, že prostě i kdyby vyhráli jenom pár z těch zápasů, z těch velkých, víš, tak je to takový, že ty vole, Lampard je trenér na velký zápasy. No, no. Víš, jak prostě Havers taky, víš, že prostě dal, dal gola a teďka už vole hráč vole na finále, že jo. Mm. A u Lamparda to může být podobný, protože ono hezky se z toho tvoří příběhy a lidi v Anglii chtějí, aby byl Lampard úspěšný. Takže to určitě, a, a lidi ve studiu taky, takže to je o tom, že pokud Oni budou mít aspoň nějakou malou záminku, tak tomu pomůžou a budou určitě promovat Lamparda jako někoho, víš, že budou vyzdvihovat tyhle statistiky. No jasné, podle mě už bylo velmi dobré pro Lamparda, kdyby Chelsea začala dávat góly. Jo, souhlasím, no. J Všichni bylo jo, ty vole Lampard, dáme góly, alebo ale, věš, nebo Chelsea jo, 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 jo. brutálně potvrduje svoje XG, mm. nedávají góly, pálí a šance. A kdyby jen toto zmenil, tak by to mm. bylo taky ty vole, že Chelsea dává pod Lampardom góly, že no. jako zlepšil útok. Přesně jedna věc, anebo druhá věc, kdyby prostě on v úzovkách rozhodl o tom, že Arsenal nevyhraje titul, kdyby je porazil třeba. Mm. Víš, že to taky no, může být, jako samozřejmě to stejný může platit i ze City, jo, ale myslím si, že pro fanoušky Chelsea by bylo větší. Jako kdyby větší, Jo, přesně, kdyby obrali Arsenal o ten vytoužený titul, a Lampard byl vlastně ten člověk, který odebere Arsenal titul. Takže já si to myslím, je že je další příběh. Jo, přesně, je to další příběh. A ty píšeš jakoby, ty příběhy a příběhy prodávají. Fakta tolik hmm. neprodávají. Fakta prostě jsou zajímaví pro nás. Ale hmm. pro obecnou většinu fanoušků prodávají víc příběhy a jsou zajímavější příběhy. Hmm. Mimochodem, velmi zaujímavý je pohled Ondru, že s tímto losem je reálnější boj o záchranu, jako boj o Evropu. Hmm. <laughs> taktiež... No, a to, to je zase jako druhá stránka, kam se to jako asi jako, asi jako ne, že by se to mohlo tam zvrhnout, ale jako když se na to podíváme, tak Chelsea je ale je hodně daleko od nějakého tady. Prostě mají. No, je to 12 bodů. 6 bodů na Crystal Palace, ale vlastně, když jich dobehneš, tak. Ako 39 bodů už většinou stačí na základnu. Ale Crystal Palace jako neřeším dostup. vůbec. Ne, to ne, to ne. Oni mají prostě na Nottingham, který je 18, tak mají 12 bodů náskok. To je nereálný. Samozřejmě. Tam se nemůžou ale, dostat vůbec. Ale myslíš, myslím, že se nemůžu ještě prepadnout po to 11. To jo, 100. to jo. Jako s tímhle losem jako můžou určitě. No a to Mů... takhle, kdyby skončili v druhé polovině tabulce, i kdyby byl 11. na konci, tak to by bylo jako že průser, podle mě, no. Lebo oni zastrácejí na ten Liverpool prostě 5 bodů. Mhm. Mm No, 5, ten má... 4, no. Viem, no jasně, jako, že... ale Liverpool má o, zápas ještě k dobru, že jo. No právě, že už aj pro mě poskočit bude náročné, že OK, ten Fulham obehněš, ale skončil skončil si desiatý, jakože urobil si jedno město posun. Jo. K tomu, keď nepridáš ten úspěch v Lige Majstru, alebo aspoň ten Real Madrid, keď nevyradíš, alebo mm -hmm. kdyby vyradili Real Madrid, tak všetci by boli z Lamparda unesení. Jo, jsou určitě, určitě, no. Ale když vlastně on tu Chelsea ani neposuně v té lige, Alebo nebude bude ještě padně, tak to no. bude průsad pro Lamparda a pro Chelsea. No jasně, je jako jednoznačně. No. Myslím si, že to bude větší Průsar pro Lamparda než pro Chelsea. No tak, ano. Já si myslím, že pro Chelsea se nic už moc nemůže změnit v té sezóně. Jediné, co by se pro Chelsea mohlo změnit, tak je Liga Mistrů. A myslím si, že v Lize se tam toho fakt moc změnit nemůže, že jako čistě realisticky nemůžou skončit výšak osmí. Podle mě osmý je jejich úplný maximum. Kam 8 se můžou? maximum, do se můžou dostat. Souhlasím. Protože tam, a tam dole toči... je to tiež hmm. velmi náročná cesta? No dole je to jako ještě jako kdyby kámo skončil horší než 11. tak to by byla fakt extrémní ostuda. Protože už teď. Ale pro Lamparda, no. No jasně, Aby. hlavně pro Lamparda, protože mají 6 bodů kámo na Crystal Palace, 8 bodů na Wolves, to je prostě hrozně moc. A 9 na West Ham. No. 9 na Bormus. To, to, je, to jsou obrovský náskoky, jako to, Hmm. To si fakt nedovedu představit, že by jako Chelsea skončila kámo za Crystal Palace. Ale bude to zajímavé sledovat minimálně. Jo, určitě to bude zajímavé sledovat a samozřejmě já, já bych se vůbec nebránil o kde by skončil 14. Uh, jo, <laughs> to bylo hnusné. Další No, si dám, no a tak ty bys k... by se tomu bránil? Ne, jakože, tak, uh. jakože chápi, že mě to prostě může být jedno. No, právě. se prostě nikdy jsme netajili svoju klubovú príslušnosť, ani to uh -huh. robiť nebudeme. Uh -huh. <laughs> Víš, takže asi by nám to už aj nepomohlo. A teraz uh -huh. vieš pláže po trokých tky, rokoch. Ty vole, vieke čo, ja s, som tajný fanúšik Chelsea. <laughs> <laughs> no. no a že další týždeň podcast o Chelsea nebude, tam uh -huh. vymyslíme nějaký iný, ale vlastne ak by teda Chelsea nepostúpila v té Lige Majstrov, uh -huh. tak tam se ponúka ten podcast o Chelsea a určitě sa a na něho Kdybylo připravit. Asi, já jo, jsem chcel... asi, jo, ale já bych si spíš na, na, podcast Chelsea počkal trošku, jako já bych chtěl vidět nějaký výsledky. Spíš si myslím, že by se to dávalo smysl až v závěru, k závěru nějak sezóny, než, než teďka. To spíš, kdyby postoupili, tak by to bylo zajímavý. Mm -hmm. Tak o kom dáme nejbližší týmový podcast? To nevím, to se domluvíme asi o podcast, podcastu, to tady neřešíme. Ale můžete napisat tak, na, můžete nám můžete napsat do komentáře. Tak, nám můžete nám napsat do komentáře, o, kom byste chtěli podcast, no. Mm. Takže to je Lampard a Chelsea. Doplním poslední statistiku a posuneme se na další tému. Ještě máme teda United a nějaká semirálem Bapeho. Respektive ten boj o titul. Tak zatím Lampard, čo by manažer Chelsea odkalčoval 85 zápasov, vyhrál 44, 15 remizoval a 26 prehrál. To je jeho nějaká bilancia jako manažera Chelsea. Nič teda, co by se mohli pochválit. Jo, souhlasím. Prechádzame na United. Ty vlastně dokázali po té sérii tých zlých výsledků, výkonů dva zápasy v ráde vyhrať. Porazili nepríjemný Brentford, porazili Everton. Hlavně v tom zápase, já ja jsem ten zápas neviděl, tak já ja ho nějak nechcem komentovat, ty jsi už načrtol ten výborný výkon, nebo vý, dobrý výkon Maguire'a. Ale tam byla taká iná věc, která se řeší. Jednou je samozřejmě zranění Rashforda, čo no může být obrovský problém. Mm už som vlastně vytial ty statistiky, že goly plus asistencie v roku 2023. Benzema je na prvom místě, Markus Rashford je na druhom mm -hmm. s 20 A víme, že Benzema sa rozvyšvihol práve tý, tými hetrikmi a toho vyšvihl na tu prvú pozíciu. Co Čo týka nejakej konzistencie, tam Rashford patrí k tomu úplně nejlepšímu, že on dává prostě pravidelně aspoň gól, alebo mm -hmm. aspoň asistenciu. Ale okrem tohto, okrem tohto momentu bol dôležitý moment, kdy jsme videli Bruna na pozícii čísla 6. Ano. Ty si vravěl, že tam, že keby som viděl ten zápas, takže by som o něm dva roky rozprával. Úplně, úplně kámo. Jakože, tak ty miluješ to Bruna. Tak ten na té šestce, no. uh, za mě to ale hned to téma vlastně můžeme okamžitě zavřít. Uh, protože pro mě to není vůbec diskuze, protože prakticky hrá tam fakt výborně, byl výborný. Uh, primárně samozřejmě směrem dopředu ale i měl tam nějaký i defenzivní zákroky směrem jako dozadu, ale to nebylo nic jako velkého. Ale spíš směrem dopředu fakt byl brutální, totální si vibes. Jako přenesení hřiště, kámo Antony ho poslal třikrát samotnýho na bránu. Dlouhým míčem, všech dlouhým míčem, třikrát šel Antony sám na bránu. Samozřejmě ani jednou to nedal ten Cripple, že jo. Je a... to je náš brunič. Uh, každopádně v nějaký 80. minutě nebo 81. nebo 79. tam šel Eriksen a prakticky okamžitě Eriksen se stáhl na tu pozici a Bruno se posunul nahoru na desítku lomeno na křídlo. Takže za mě to téma je hned uzavřený, pokud Eriksen bude zdravý, ale myslím si, že máme velmi zajímavou variantu. Pokud Eriksen nebude, nebude zdravý, nebo nebude mít formu, tak já osobně bych chtěl vidět Bruna Vedle, vedle Kasemira, a na desíce může být, ať už to je Veghorst nebo to je Sancho, to je prakticky jedno, kdo tam bude. Ale myslím si, že je to zajímavý a chtěl bych velmi pochválit ten Haga za tohle. Protože my jsme minule řešili, že ten Hag versus Rangnik a tak dále. A já mám odpověď na to, proč ten Haga tolik chválíme, nebo vlastně i lidi, proč ho mají radši. Minule jsem vidíš na to nedokázal chyby? odpovědět. jo, přesně tak. On reaguje na jasné chyby a dokáže vlastně dělat ty rozhodnutí, které jako fanoušek chceš udělat. Chce. Hmm. Ty jako fanoušek chceš udělat a chceš je vidět a jasně vidíš, že prostě třeba McVary v píči, všichni ho tam furt spali, nebo konkrétně ten Rangnick, furt tam hrál. A... I social. no vlastně všichni, kdo, kdo, kdo tam trénovali. Jo. McWire, ten Haag udělal to, že prostě hrál špatně McVayr, tak ho tam přestal hrát. A teďka, my jsme špatný bez Kasemira a Eriksena, máme tam obrovský problém. Za nás, vole, tři roky v kuse hrál Fred s McTominem. Nejhorší, to byla fakt záloha, která za mě je záloha, která patří k týmům, který se stupujou. Nás přehrávali úplně všichni úplně všichni nás přehrávali. A tam si jako nás prehrál Watford. Jo. Ten Watford, který zostupil. Který byl poslední, myslím. A kámo, teďka si představ, jo, nebo spíš se koukej. Tohle přesně byl ta situace, do které jsme se znova dostali, protože Kasemiro vykartovaný, Eriksen zraněný. A ten hák vlastně udělal to stejný, taky hrál dvojici dobrý, nehrál tam Fred, už jenom to, že tam nehrál Fred, ale zkusil tam uh, silovějšího Sabicera, tak jsem chválil. Sice to proti Newcastle vůbec nefungovalo, ale on na to zareagoval v dalším zápase po Newcastle a stáhl Bruna na šestku a posunul Sabicera na desítku. A jasně, Everton a Newcastle jsou dva rozdílné týmy, ale viděli jsme, že to totálně fungovalo. A za mě je tohle důvod, proč já věřím v ten Haga, ono to nemusí být vidět hned, ale z dlouhodobého hlediska je velmi velká šance, že ten trenér bude úspěšný, protože logicky reaguje na ty chyby, které jsou. A to je za mě vlastně i ta odpověď ještě z minulého podcastu, kde jsem na to odpovědět nedokázal. Takže, takže tohle, tohle za mě. tomu všetkému doplnil to, ty se s nestráně povedal, ale že máme reálně možnost, v případě, jak bude Casemiro out, tak nahradí Casemira Bruno. No, úplně takhle bych to neřekl, ale jako část. Neřekl bych to takhle. Neřekl Prečo? bych to takhle. Uh, protože ty tam potřebuješ vedle něho Mekto za mě. Za mě je tam fakt no, důležitý Mekto To je, je. přesně ten scénář, že vlastně ty, trošku jdeme do fotbalové historie, ty vysloveně z Bruna. Urobíš Behavějšího Pirla alebo Behavějšího Žoržíňa. Jo, jo, jo. Ale logicky z něho, ale před něho potom musíš dát silových hráčů. Jo, jo, ne, ne, nemůže, nemůže, nemůže hrát vedle něho Sabicer nebo Fred, to by byla vražda, ale jakože v, s McTominem to může fungovat, s Nikyminem podle mě ne. Kromě McTominay a, a samozřejmě Casemiro jsou jední dvě varianty, s kterými to za mě může fungovat. No tak, ale když to máš Casemiro, tak logicky že jeho na šestku Bruna vysuníš k bráně a očekáváš no, od něho góly a asistencie. Uh... No scéna právě, že keď tak ho môže on hrať tie šestky a preň daš dáš tých bojovných hráčov a minimálne eliminuješ to, že tvoj tým netrpí na prechodovú fázu. My jsme si bez Kasemíra nevedeli držať loptu a nevedeli sme tu loptu dostat ani k tomu Brunovi. Jo. Tak tam máme Bruna a ten dokáže vysílat Rashforda, dokáže vysielať Anthonyho, kohokoľvek. Uh -huh, uh -huh, že eliminuje ten nedostatok toho, že McTominay, Fred, Sabicer nie až takí dobrý na lopte. Uh -huh, uh -huh. A za mě, naprosto s tým souhlasím, uh ale s tím, že vlastně to stejný máš v Eriksenovi. Úplně to stejný. Kámo, protože Eriksen přišel na hřiště a já, kámo, já nevím, jestli Eriksen hrál takhle dobře na začátku sezóny, anebo jestli já až teď ho dokážu tolik ocenit, když, tam, když ho nevidím na tom, když jsem ho takovou dobu neviděl na tom hřišti, ale Vynikám, kámo, tím. ten borec je prostě jinde. Ten borec je úplně jinde a Samozřejmě otázka, jestli, jestli jako jakým způsobem by to fungovalo, když bude před ním Bruno, protože v té situaci, kdy tam přišel Eriksen, tak myslím, že desítku hrál Fred. Že desítku hrál Fred a Bruno byl zprava. Mm -hmm. To znamená, že zase tam byla ta varianta toho, že tam máš McTominay, Fred, dva bojovní a jeden kreativní. Otázka, jak by to fungovalo, protože ono to bylo na začátku sezóny, že tam byl... Uh, Bruno na desíce a Eriksen pod ním. A podle mě tam Eriksen v tu chvíli tolik nevynik. A ani Bruno tolik nevynik. Mm. Ale tím nechci říct, že nemůžu hrát jako spolu, jenom spíš jako nahlas přemýšlím nad těma variantama. No. Bylo by zajímavé vidět například dvojicu Casemiro Bruno. Tým pádom ale máme odpálenou desítku. a proč to robit, a je fit Eriksen? No jasně, jo, jo přesně, přesně, To, to jako nedává to smysl. No. Nedává se. to smysl. No, máme tu poslední tému. Ale ještě oh, ještě to... jedna věc tady k tomu. Ah. Uh, já si osobně myslím, že Bruno dlouhodobě bude osmička. Bruno nebude desítka. To je jenom můj pocit. Prostě, že, že přijde prostě jo. takzvaný prerod na Kevina? Myslím si, že jo. Já si myslím, že buď to bude tak, že bude Casemiro a dvě osmičky nad ním a prostě Steel City. Hmm. A nebo to bude, že Bruno bude staženější a přijde nějaká víc klasická desítka, víc jako, protože já jsem měl v poslední době problém s Brunovou kreativitou v poslední třetí hřiště. On fakt toho hrozně málo jako vytvořil, ale teďka z té zataženější pozice, tam posílal pasy jako prase a vytvořil paradoxně víc, jako mnohem víc šancí z té zataženější pozice, než z té desítky, kde má málo prostoru a je mnohem víc pod tlakem. A tak nějak si jako říkám, že prostě protože Brunova největší síla byla ve střílení gólu nebyla tolik úplně v té, jako že by vytvářel, jasně vytvářel šance, ale ne úplně tolik, jako třeba Ezil nebo někdo takovej. Mm. Takže já si říkám... Zvůlásuj, je, golovi, no. Právě. A já si říkám, jestli jeho větší, lepší využití není právě na té osmičce, a nebo mít... Uh, právě toho Kasemira a před ním dvojici, že Eriksen, Kasemiro a oba dva se plus minus pohybují ve stejných prostorech. Končím, jenom tohle jsem chtěl ještě doříct. S tím race, je tam ještě podstatnou věc. Uh, Bruno je známý tým, že často hrá riskantně a to si zase na šestce nemůže on dovolit. Alebo nemal by si to a toho se trošku obávám, hmm. či to je na té šestce on potom nezačne přehánět s tými jeho pasmi, které jednoducho nepochopí nikto, protože jsou úplně někdy o tři levely ďalej jako hráči United. S tým som mal často problém, že Bruno často stráca loptu, pretože niekedy hral až príliš riskantně, alebo až príliš chcel niečo vymyslet, A aby to práve nedopadlo takto aj na tej šestke, že jo, dává pasy, pohodička, ale mm. ako náhle trošku príde stres, nervozita, možno prehráme zápas, alebo nedarí se nám, mm. Bruno začne strašně vymýšľať, Mm -hmm. A tým, se nám ještě neuškodí na pozicii 6, protože může ako náhle ztrátil loptu na pozícii číslo 6, tak jdeš sám proti obraně. Já ja, s tím souhlasím, no. No a na ten title race, máme na to nějaký 10 minut, uh, Liverpool Arsenal 2-2, uh, Arsenal teda vědol, Liverpool dokázal krásně otočit zápas, a naprosto dominoval. To v... Naprosto dominoval Liverpool, ano. jako jednoznačně. Já jsem na ten zápas koukal a Liverpool jasně dominoval, byl jasně lepší a jednoznačně, naprosto jednoznačně se zasloužil vyhrát. Jakože Arsenal fakt měl štěstí. Jo, Ramsdale byl výborný a zároveň měl Arsenal velký, velký štěstí. Já jsem v tom zápasu samozřejmě přál Arsenalu. Ale, ale musím říct, že jsem hodně trnul, hodně jsem tady trnul, no. Mimochodom, fajný statistika, od toho zápasu SEGEM 0 legendárného Liverpool ještě mm -hmm. ani raz nevyhrál. <laughs> A to myslím vážně. Ani raz Liverpool nevyhrál. to on tak se k tomu vrácím, že všichni se nám vysměvali. Aspoň, že se můžeme smět teraz my trošičku. Mm -hmm. <laughs> že to jednoducho Liverpoolu to fakt od toho zápasu, ne že někde, lebo proti Arsenalu odohrali výborný zápas. Jo. Ale skutečně od toho zápasu SEGEM 0 prehrali s Bormusom, prehrali s Realom. Uh, prehali z o City, remizovali z Chelsea a remizovali z Arsenalu. Ako yep. ťažký los, beriem, ale prostě fakty. Uh, čo týka toho zápasu, tak ako ty vnímáš vlastně, lebo toto byl dost klíčový zápas pro Arsenal. Liverpool je trošku nižšie v tabulke, ale nikto ho v životě nebude odpisovat, nikto nebude hovorit, no, že, že je to jasný vin proti Liverpoolu, lebo se jim nedarí. Prostě víme, že Liverpool se dokáže namotivovať a dokáže odohrať skvělé zápasy proti velkým ústvám. Mm -hmm. uh, Ako to vidíš s titulom? Protože zrazu vidíme, že stále to má Arsenal vo svojich rukách, ale je tam jedno velké ale. A tím velkým ale je prostě to, že je to už tři body, ak City zvládne do hrávku, to mm -hmm. dám. A je tam vzájemný zápas. Mm -hmm. Skore jsou, jakože skore je viac méně podobné. Mm -hmm. A City je City. City je zvyknuté prostě vyhrávat tituly. Mm -hmm. City má víťaznou mentalitu. Áno, hrají v Lige majstrov. Ano, tu ligu majestov prostě chcú vyhrať. Arsenal už nikde jinde je. City je ještě v FA Cup. -e, čiže šance na treble prostě stále žije. Ale Arsenal zase má tu mentalitu, že oni se vedia zosypať v těch klíčových fázách sezóny. Hmm. Zdá to u nich nebylo vidno, ale klíčová fáza sezóny je teraz. Mm -hmm. A jak se pozeme na los, tak to jsem vědavý, čo povíš. Arsenal teda čaká Vest v lige. West Ham, Southampton, City, Chelsea, Newcastle, Brighton, Nottingham a Wolves. S tým, že z City hrajou vonku, s Chelsea hrajú doma, s Newcastlem hrajou vonku, s Brightonem hrajú doma. Mm -hmm. A City čaká. Leicester, Arsenal, Fulham, West Ham, Leeds, Everton, Chelsea, Brentford a Brighton. Losy jsou asi podobní jako... Losy jsou také, že máme tam silnějších súperov, slabších súperov, ale ako vnímaš ty tu pozíciu City? Já som taký, že fandím Arsenalu, že hovorím, že když už toto pokašlu, tak to bude velké zklamání. Mm -hmm. Ale stále dobrá sezóna, ale už to bude zklamání. Mhm. Mm Kdyby si máš teda vsadit? No takhle, kdybych si měl vsadit, tak si vsadím na City, úplně upřímně. Ale do sásky nepůjdu, protože jim nechci fandit a mega fundím Arsenaolu. To je stejný jako u toho Liverpoolu předtím, víš, že prostě... Já mega těž arznal, ale jaké by si nám stavit, já do City. No já, já taky, já právě taky. No. Učaruje. Já si myslím, že to on jako učaruje a že... Ale víš co, že prostě hele tak pojďme, našel. pojďme dát sázku. já jdem na Arsenal. Jo? Mm, asi jo. Ja, jako je to totálně emotivní ja, ja, ja rozhodnutí. Já určitě. určitě. určitě, já můžu okašlat sásku, ale já ja budu fandit Arsenalu, ale já ja jsem nějakou přesvědčený, že už se to iba v úvodzovkách tři body, dohrávka ja vím, je s Brightonom, jak no. se nemýlím, mm. a že toto City zlomí. Já ja vím, jakože takhle upřímně, kdybych byl teďka o bookmakera, tak si vsadím určitě na City. Čistě jako pragmaticky. Ale nevím, chci tak víc podpořit svoje emoce a... Yes. Uh, prostě pojďme to tam dát, Arsenal. Pojďme do toho, já jsem jinak přesvědčený, že City je schopné pod Guardiolom a s tím norským robotem vyhrát i těch 9 zápasů a prostě urvat 27 bodů. Právě, no. Prostě oni na to mají. U Arsenalu toho až tak nějak som přesvědčený. A keď budeš ty písať tu sásku, tak já vám dodám takú jednu zajímavou štatistiku, která možno veľa fanúšikom otvorí oči a povie si, že ty, kokso, ten Debru aký je skvelý hráč. A že vlastně s určitostí už uh, všetky ty legendární měna, na kterých jsme vyrastali, asi překonal, prekonal. Nie, že asi, pro mě určitě. Kevin De Bruyne se stal 5. hráčem v Premier League, který asistoval na 100 gólů. Uh, mm -hmm. To je celkom obdivuhodné. Pred ním je teda uh, Frank Lampard, který má 102 asistenci, Rooney, který má 103 asistencií. Fabregas, ktorý má 111 a potom tu je Ryan Giggs, ktorý má 162 asistencií. Áno, čiže akože ešte hrozne veľa chýba aj tomu Kevinovi, aby toho Giggsa jakože dorovnal. Ale zaujímavejší je možno fakt, že koľko na to vlastne tí hráči potrebovali. No a na to, aby De Bruyne získal 100 asistencí, potreboval hmm. iba 237 zápasov. Kdežto? Fabregas 293, Giggs 367, Rooney 445 a Frank Lampard 559. Hmm. A jo, Kevin je prostě král, jakože to, Kevin je král. A to není jenom kvůli téhle statistice, to prostě obecně, to není jenom, uh, tohle jsou ofenzivní statistiky, ale Kevin má velký i defenzivní přínos při napadání. Je hrozně klíčový hráč, to je prostě, to není Ezil, který žije jenom, pro tým, jenom z toho, že tvoří ale Kevin ti prostě splní obě dvě ty části. On prostě ti to odjezdí jak magor a zároveň ti kreativně ještě vytvoří šance jako Ezil. Takže pro, pro mě je Kevin obrovský král a to, já to říkám furt, že prostě... Asi kdybych si měl vybrat jednoho záložníka, tak Kevin fakt bude v hodně úzkým výběru uh, z hráčů z Premier League. Potom A, a možná i obecně. jako. A možná možná říkaj, i kdyby obecně. Takže měl vybrat jedného záložníka... Jako, celkovo celkovou futbolové historie, že koho dáš do týmu? Tam je to složitý, kámo, jako, Uff. nevím, tam víš, že máš tam zase i toho Xavio s Iniestou, máš tam Modriče, kámo. Já vím, že číselně tyhle hráči v žádném případě nedosahují toho, co, co dosahoval KDB, Kevin? ale zase víš co, Modrič prostě zlatý míč, pětkrát vole nebo šestkrát Liga mistrů. No, ale dobre, ale keby si to bylo čisto. Ne, nehovoríme, že máš vybrať toho nejlepšího, hmm. Lebo to je velmi náročné. Pojďme si hmm. nájdeme v historii ještě fakt fantastických hráčov Zidan. No jasně, no ale tak toho jsem tolik neviděl, takže toho bych do toho ani nezařazoval. Jo, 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 ale když jdeme do historie, máme hmm. tam kopec výborných hráčů, hmm. ale posláme to takú otázku štýlo. Kdyby ty tvoríš tým a tyž ho máš vyberať, že koho tam dáš do tvojej tvoje tej, povím to jedenáctky, kterou by si chcel hrať, tak já osobně Kevina píšem do zostavy. Jako taky... A je před Lampardom, a je před Skolsom, Jako takle. Pokud se bavíme v Premier League, tak před každým určitě Kevina. To za mě, tam je to za mě jasný. Takže je Kevin nejlepší záložník. Premier League, jo, Premier League za mě jo. Kámo, já nevím, protože, jakože nevím světově, protože za mě uh, minimálně dvojice Iniesta Modric... tak nevím, jako upřímně fakt nevím, koho bych tam jako napsal. Já osobně bych si asi vybral Iniestu. A je před Kevinom? Jo, já osobně asi bych si vybral Iniestu, ale... Možná jich tam dát obok vedle sebe, víš? No, no, jasně, ale beru to tak, že jednoho z nich si musíš vybrat, víš? Aha, ok. Kdybych si musel vybrat, jako ideálně, pokud bych si měl vybrat do dva, tak prostě beru od dvojici Iniesta Kevin. Jo, já prostě beru tyhle. Já, já třeba řadím i to i na což asi většina fanoušků nemá. Ale já osobně řadím. Já si prostě... si myslím, že ano. Jo? Já si myslím, že spíš, si myslím, spíš, že, že, Xavi ho budu řadit dávaš, já si myslím, že jak dáváš teda hráčům fanouškům na výber, uh -huh. či Iniesta, alebo Xavi, že většina si zvolí Iniestu. Fak, já si myslím, že spíš asi, napište nám schválně do komentářů, jestli Iniesta nebo Xavi. Já osobně, za mě určitě Iniesta, ale spíš si myslím, že, OK, tady kluci píšou oba dva Iniesta teda, to mě překvapilo. Ako já si myslím, že okay. mě by to zajímalo hlavně u fanoušků Barcelony. No jasně, no. Lebo když se pýtaš fanoušika, uh, Barcelony, tak pro mě každý ti Iniesta. Jo, to je pravda, ale zajímalo Jo, ale zajímalo by mě to asi u fanoušků u Barcelony. u fanoušku Barcelony jo, jo? by to bylo zajímavější, no. Ale právě, jestli bych si vybral právě a, a já bych asi to Iniestu upřednostil i před Modričem upřímně. A to Modrič je absolutní král jeho milu, ale a možná je to taky nostalgický prostě, možná je to je fakt. To zvol... nostalgické, je to, je to je asi to nostalgický, nostalgické, ale jo, prostě. Určitě. Já miluju styl, jakým Iniesta hrál já prostě miluju to krátké vedení míče a samozřejmě já jsem proti němu absolutní capl, ale kdybych si měl jako k někomu přirovnat, jak jsem se snažil hrát, tak já jsem se snažil vždycky hrát jako Iniesta. Víš, že nikdy mm -hmm. jsem nebyl rychlej, nikdy jsem nebyl silný, nic podobného, ale samozřejmě to, tím se s ním nechci srovnávat, to proti němu neumím ani hovno, ale, ale vždycky jsem se i snažil hrát. Potři jako byl to tvůj vzor. Tím, jo, fakt Iniesta byl jako fotbalově můj, můj jako vzor. Hmm. Jako, takhle, Ronaldo byl ten, ke komu jsem jako vzlížel, že je pro mě ten nejlepší a, a miloval jsem ho nejvíc, ale čistě jako nějaký jako styl, jakým hrál, tak byl Iniesta jako můj vzor, takže možná je to jako hodně z tohohle důvodu jako nostalgický a proto bych si možná asi vybral Iniestu, i když po nějakých těch faktových stránkách by to měl být buď Modric a nebo... Hmm, nebo prostě Kevin, ale to je otázka, kámo, víš, že prostě my dáváme Modriče, protože hraje dlouho v tom reálu. Ale za mě Iniesta, když odcházel z Barcelony, byl furt nejlepší. A kdo ví, jestli Iniesta nemohl hrát doteď v té Barceloně? Ale... Protože u Modriče bys se taky neřekli. Viš, já, vím, já vím, já vím, já vím, no. já vím. Já vím. Možná by byl dobrý, já nevím, možná by to drtil. No. možná by to drtil, ale těžko ja, povedať. Těžko povedať, on si zvolil tu cestu. Uh, mě se myšlenka toho Kevina hrozně páči. prostě. Lebo Kevin je za prototyp hráča, který ukázal, že aj z vie být osmička. Mm -hmm. A že vlastně je to jeden, nehovorím, že prvý, lebo určitě ještě někdo najde lepší jméno, mm -hmm. ale to je za mě jeden z mála hráčov, který kombinuje pruky aktuálně moderného futbalu, mm -hmm. kombinuje tam pruky behavosti, agresivity, samozřejmě není je to prostě Roy Keane, ale také tej dravosti, pojem, dokáže behať, dokáže dávat góly, dokáže přihrávat dokáže skoro všechno. Mm -hmm, Samozřejmě, mm -hmm. nebude tam vyhrávat hlavičky proti uh, nějakému prostě, já nevím, teraz nějaký prostě kladivo střed zálohy. No prostě proti nějakému špinavému hráčovi ze středu asi hlavičky nebude vyhrávat. Mm -hmm, mm -hmm. Asi ho silovo nějaký hráč prostě odstaví od lopty. Nerajím, že ne. Mm -hmm. Ale za mě prostě kombinuje uh, Kevin De Bruyne skoro všetko, co může mít futbalista a tým si mě prostě získal. Jo, já ja s tím jako na prste souhlasím, no. A je vtipný, že jsme řešili nějakou konverzaci, když přišel Bruno do, do United, že to bylo, ale jako, za, jako zaslouženě jsme řešili tu konverzaci, že Bruno versus. Tak Bruno zboural Premier League, když přišel. Jo, jo, ale, ale jakože bylo to, že Bruno zboural tu Premier League, půl roku i boural, maximálně jo. tři čtvrtě, zatímco Kevin bourá prostě osm let. No. A to je ten hlavní let. rozdíl. Hmm, souhlasím. Je prostě, souhlasím. Kevin ukázal, že je úplně jiný svět než Bruno. A to mám Bruna rád, ano. ale Kevin je úplně jiný svět. Jo, ale mi se páčí to na Brunovi, že právě on jde v šlapajách toho Kevina. A že samozřejmě možno číselně asistenciami samu mu nevyrovná. Můžeme hovorit o systémoch a o tom, kde se ty kluby nacházejí, ale mi se páčí na Brunovi strašně to, že aj právě on je ten typ hráča, který prostě nechá na se Behá, maká do každého gól, do každé asistenciu a mm -hmm. není naprofilovaný iba na jednu stranu. Určite, iba přihrávám, alebo iba dávam góly, mm -hmm. a nevím nic so, Souhlasím, ale je to za mě jako o level než Kevin. Ale je vynikající a milou ho. Fakt. Ale je o level jo. níž než Kevin. Souhlas. Máme všechno. Yes. Takže děkuji všem, kdo jste koukali na YouTube. My se teďka přesouváme dá Hero část, kde budeme teda primárně řešit asi ty přestupy a spekulace, kdo by kam mohl jít a tak, Vilko. Jo, budeme řešit to. A já jsem vlastně zabudol ještě v úvodě povedať, že budeme řešit i Valverdeho, který vlastně napadol Alexa Bajenu po zápase s VRL. Okay. A toho Mbappého, to jsme nevyřešili tady na YouTube, takže ho asi dáme taky yes. na Hero, že jo? Je, yes, lebo v čase si dáme detalnější ty prvé témy, taky ty nejhlavnější a, a potom na mě čas na ostatní. Jo, jo, jo. Takže, takže toho Mbappého taky dáme ještě na Hero. Yep. Yes, takže tak, takže děkujem všem, kdo jste koukali. Budeme uh, budem rádi, když se k nám připojíte na Hero Hero, kde budeme pokračovat. Zase klasicky tam pojedeme minimálně ještě hodinku navíc. A těšíme se na vás příští týden, protože tenhle týden nebude uh, týmový, týmový podcast, takže těšíme se na vás příští týden u dalšího rozkecána. Pro vás, co se na hýrou, tak budeme streamovat zápas, minimálně určitě zápas uh, Bayern, Bayern City. Bayern City, uh, Chelsea Real, to nevím, to teprve uvidíme. Když vám děkujem a vidíme se příští týden nebo na hýrou. Zatím ahoj. Čau tě.